Malá hádanka na začátek. Jaký teďka začíná Vortex? 35. Zdeňka se neptáme. Jubilejní 35. A to jsem nikde slyšel, jubilejní 35. To on, tak jsem to poplet. To jsem slyšel minulej týden a já jsem to říkal, pojďme se tam podívat. Já to teda říkám na všechno, jo, jenom abyste si nemysleli, že tentokrát jsem věděl, to abych se nechtěl chválit. My se tady Zdeňka od té doby trošku dobíráme, ale... Když jsem říkal, pojďme se na to podívat, tak to ne, že bych si jako věděl, že to říkáme špatně, ale to jenom já jsem takový jako hyperopatrný a říkám to vždycky, no, pojďme se podívat. No prostě jsme vás zmátli, já jsem měl takový jako fakt chytrý nápad, že buď ten celý Vortex vezmeme a o týden ho odložíme, jenže pak jsme vlastně zjistili, že jsme Jánovi řekli, že už jako vyjde v pondělí a to bylo jako už se to nehodilo, a tak dále. Pak jsem měl ještě druhý dobrý nápad, jako do toho bych možná šel, že řekneme, že je tohle Vortex 34 a pojmenujeme ho 35, aby jsme jako víš jako. Ne, já jsem myslím, že to bylo třeba prohozený. Ale víš, co by taky bylo fajn, a to jsme mohli udělat, že a to byla taková jako legenda, že vlastně 34 neexistuje. Jo, že to a že bychom úplně přeskočili tu 34. Jo, že bych ten do popisku prostě po 33 by byla 35, teď bychom uznávali 630. No mohl jsem to pojmenovat 35 a tenhle celý nazvat 34 a vydat a ho. A tolik, milí diváci, máme času, že se tady bavíme o takovýchhlech naprostých blbostech. No ale je pravda, že nejen tyhle ty blbosti budeme probírat, že se dostaneme i k něčemu pořádnému. A mezi ty pořádné věci patří takový nějaký základní povídání o nový Survival Coop akci State of Decay 2, kterou jsem hrál já, zkoušel jí tady Petr. Mm-hmm. Povíme si něco o novém přírůzku do série Total War. Je to tak? Což je Total War Saga Thrones of Britannia. Thrones of Britannia! Tak na to jsem hodně zvědavý už, protože jsem se tolik o tu hru nezajímal a vlastně vůbec nevím, jak zapadá do celého toho, do té série, do té ságy a do toho, co momentálně nebo dosud vycházelo v sérii Total War, která se nám mimochodem teda jako povážlivě rozrůstá, protože oni se objevuje těch větví jako víc. To jo, ale některý jsou takový jako trochu zpřelámaný a takový, který malinko usychají na celém tom stromu jménem no, tak Total War. Takže vidíme, nakolik tato usychá. Já teda jako jsem zahlíd nějaký verdikty, ale počkám si na to tvý povídání. No a pak je tady spousta zajímavých novinek, které jsme v posledních týdnech třeba jim nevěnovali takovou pozornost, nebo myslím novinkám obecně, ale v tomhle týdnu my natáčíme zcela výjimečně v úterý dokonce už, došlo o den zpátky, to znamená v pondělí, k uzavření studia Bosky, což je ten tým, který založil před 4 lety Cliff Bleszinski, Cliffy B, slovutný to designer série Gears of War mimo jiné, takže takový neslavný konec, hodně emotivní nakonec, o tom si popovídáme. Mimochodem člověk, který si veřejně dost rád a dost často a dost nahlas stěžuje na to, že všichni novináři používají jeho nejstarší fotky, ještě když byl v Epiku, jo, a dělal Gears of War s těma zbraněma, které jsou z Gears of War, s těma jakoby proprietama, který k tomu měli dispozici, tak neustále to napadá a říká, už běžte do prdele, jo, prostě tak používá to tady 8-10 let mojí fotku, vypadá úplně jinak, prostě už nejsem asociovaný s touhle sérií. Jo, často si na to stěžovala, to je taková perlička. No a pokud to stihneme, popovídáme si o Rage 2, protože to je tady pro nás teďka žhavá novinka, protože dnes v úterý ve 4 hodiny došlo k tomu velkému představení, zde někdo k tomu dělal tematický video, tak ten je asi nejvíc nabrýfovaný, ale my si povíme i ty dojmy, prostě jaký si odnášíme z toho prvního gameplay, skutečného gameplay traileru. A pak tady jsou takový jako drobečky a ty, myslím, nemá v tuhle chvíli smysl ani načínat, prostě uvidíme, jestli se k ním dostaneme, ale já mám pár takových vtipných historik tentokrát opravdu z herního prostředí, tak snad to vyjde. Ještě zapomněl na jednu věc a nevím, kam to přesně zařadit, protože to nemůže být ani drobeček, ani nic, co by stálo na okraji. Velký drobek. Zapomněli jsme ještě samozřejmě zapromovat to, co už určitě vidíte i v názvu tohohle dílu Vidcast. Toto je rozhovor a ten byl perfektní. Byl tady Honza Kavan z CB Software a ty mají řadu plánů, řadu hotových věcí samozřejmě z minulosti, ale jednu novinku, kterou chystají, vlastně se odhalit. Dva dny potom, co teďka koukáte na ten Vortex, takže se určitě těšte, odkaz najde někde v popisku. Prosím tě, neříkej dva dny, protože stát se může úplně všechno ve středu. Ve středu, budeme takhle přesně, absolutně ve středu. To znamená, dneska je kolikátýho? Dneska je úterý, 23. ve středu. Zhruba. Se to hodlají, nebo plánují to oznámit, takže... A bude to super určitě. Je to teda titul Someday You Will Return. Ten o tom už jste možná někdy slyšeli, nebo se o něm trošku na internetu psalo, ale to video, který bylo k dispozici, to je asi 2 roky starý a teďka bude fungonový, úplně jiný, úplně přepracovaný. Měl možnost jsem ho vidět já, pan Yoda. A já byl jsem tím poměrně dost potěšen. A taktéž jsem byl i tím, že jsem si hru vyzkoušet mohl potěšen. Teď bych zrovna jako se fan, jako Yoda.
Dobrý. Já ty Star Wars moc neznám, takže vím, že to nebyl vůbec jeden, byl to spíš nějaký retardovaný dement, který ho právě vypustili ze společenství Borgů a chápu, že slovo bych měl pomalu předat Zdeňkovi a proto se přesuneme na další téma, necháme mluvit někoho, kdo mluvit umí, což zjevně nejsem já. Pojďme na Total War. To je moje úplně nic proti tomu. Tak takhle krásně tohle překročíme do povídání o Total War Saga Thrones of Britannia. Ty jsi někdy měl možnost si tuhle tu, troufám si pořád tvrdit, strategii zahrát. To strefil, strategie. Ale, to je, můžeme si ujasnit jednu věc, je to pořád strategie. Ale to pořád strategie. Je to pořád strategie. Mě trošku mate ten název Total War Saga. Co to vlastně znamená v porovnání s normálníma Total War a těma přídomkama, které si ty hry nesou? Hele, já si myslím, že je to jenom z jejich strany přiznání toho, co všichni vidějí, cejtějí a tušejí. A to je to, že ta hra prostě není hlavním dílem v té linii her, které vycházely. A je to takovej výplňový mezidíl asi mezi něčím dalším. Pokud budeme teda brát tu aktuální nějakou tvorbu Creative Assembly, tak jsou to ty fantasy věci z licencí Warhammeru. A pak teda pořád ty historické hry, které dělají od začátku de facto, od toho prvního Shoguna až teď po Attilu, což byl vlastně poslední velký díl. A je to teda nějaký mezidíl, který možná trochu neprávem je vlastně označený jako saga, protože já to pořád chápu a vnímám jako plnohodnotnou hru, hru, která tě zabaví, hru, která mapuje určitý období dějin. A to, že je to poměrně malej bod na té mapě světa a vlastně i mapě historie, tak to vlastně ani za stolik nevadí, protože se tomu může věnovat a ta hra se tomu docela věnuje detailně. Rozebírá jak to prostředí, tak samozřejmě tu dobu, ve které se odehrává. Takže zaměřujeme se teda na Británii, jak už podtitul napovídá. Jaký časový údobí ta hra pokrývá? Od kdy do kdy? Hele, je to vlastně celkem jako daný období 9. století a vlastně týká se to té doby, která tam byla. Já teda upřímně hned na úvod řeknu, že nejsem velkým znalcem těchto z těch jako Anglosasů, Vikingů, Essexů a prostě dalších, jo, jaký je skotskýho království. Já jsem viděl film Rebelka, takže jako tady jo. To začíná a končí hluboký znalosti. Strašně nerad bych opravdu klouzal někde po té jako historické rovině. Nerad bych se dotkl kohokoliv z vás, kdo se v tom vyznáte a naopak vlastně budeme hrozně moc rádi, když třeba i na základě toho, co jsem tady říkal, rozjedete v komentářích klidně nějaký historický okýnko, to je naprosto zcela žádoucí. Ale je to prostě tohleto období, jakoby. No ale neodradilo tě to ne, jako lajka, to je podstatný, že spousta diváků to bude mít jako ty a nebylo to pro tebe handicap nebo překážka pro to, aby se do toho mohl pustit. Tak přesně, jako za mě je to, ačkoliv se třeba pohybuji v jiném století nebo v jiný trochu době, je to prostě taková ta William Wallace doba, nebo jo, prostě takový to z Vikingů, že jo, když oni tam dělají ty první nájezdy, když jako to už je poté, protože Vikingové už tam jsou jako jedna z frakcí, které už jsou na nějaký části tý, toho území jakoby zabydlený a už tam jako dělají nějakou neplechu. Takže je to takový jako zvláštně uchopitelný období historie, o kterým se podle mě tady ani v České republice moc jako děcka neučej, bych řekl, jo, nebo nemyslím si, že je to nějak úplně extra zkoumaný, přitom je to celkem jako dost drsný období historie, bych řekl, a tahle hra ho celkem pěkně stváříme. Když se bavíme o tom rozsahu, ty jsi teďko zmínil, že to je jako, jako možná výplně něco mezi těma hlavníma sériema, co se týká velikosti hry, množství feature, množství obsahu, dá se to porovnat s tím, co už je venku? Za mě určitě jo. Pořád je to vlastně, jak jsem říkal, plnohodnotný titul, který ti nabízí celou řadu frakcí, za který můžeš hrát v rámci toho prostoru, kde se můžeš pohybovat, tedy ty ostrovy. Nabízí souboje, nabízí samozřejmě tu tahovou strategickou část na té mapě a jako pořád v ní můžeš utopit desítky, než kvůli možná stovky hodin. Jo? Takže v tomhle ohledu je to určitě plnohodnotný titul a to, že to má nějaký přídomek Saga, nebo že to možná i sami vývojáři tak trochu tlačí jako něco mezi, tak rozhodně bych tím nerad snižoval ten vklad, který do toho museli vložit, ať už historický, nebo pak samozřejmě ten samotný vývoj té hry. Takže za mě je to plnohodnotná hra, která navíc přichází s celou řadou novinek. A nemůžu o nich tvrdit, že jsou úplně dobrý, nebo jako věci, které by mě byly po chuti, ale je vidět, že minimálně to používají i jako prostor pro nějaké zkoušení třeba do budoucna pro oživení. Jako laboratoř, taková laboratoř možná trochu do budoucna pro oživení té série, možná zkoušení nějakých nových prvků, případně i nových jako postupů a přístupů. Těžko říct, jestli je to daný jenom čistě specifikama téhle doby a toho prostředí, anebo jestli jsou to opravdu nějaké už snahy předpřipravit si půdu pro nějaké další věci. No pojďme se na to vrhnout, protože já jsem se tě sám chtěl zeptat, jestli si v té hře narazil na něco, co není úplně typický pro tuto tu sérii, která je
dlouholetá, ona se samozřejmě nějak vyvíjí, ale přece jenom každý ten díl má třeba nějaký specifikum, tak co tady je takovýhleho neobvyklýho? Aby byl konkrétní, tak jedna z věcí, které si všimnete hodně brzo a ještě dřív než ty druhé věci, o kterých budu mluvit, je rekrutování jednotek. Zatímco v ostatních hrách téhle série nebo téhle prostě značky Total War to probíhá tak, že opravdu potřebujete prachy a potřebujete nějaký čas, několik tahů, 2-3 tahy. Tak tady v podstatě vy zaplatíte nějakou částku za tu vaši jednotku, kliknete, instantně ji máte, ale máte ji třeba jenom na 20% celkového stavu. Mm-hmm. Takže jakoby už ji máte k dispozici, ale když to řeknu slušně, je vám tak trochu k ničemu. A to je takové jako, co se zatím skrývá, jako že to verbuješ teprve nějak? Přesně tak, je to jako verbování. Přesně tak, je to verbování a ty je de facto, ano, ty vlastně svoláváš, povoláváš. Vy, kdo si to nemůžete představit, tak Pán prstenů a prostě když rohanská jízda se potřeba sformovat, tak prostě začaly troubit a pak trvalo týden, dva, tři, než tam všichni ty vojáci dolezli. A takhle to vlastně je v té hře převedeno samozřejmě na tu herní dobu. A je takový trochu zvláštní, že ty pak na třeba to úplný číslo, to jednotka, když je kompletní, tak čekáš jako třeba 10 tahů, jo? Což je vlastně v porovnání s těma ostatníma díla mnohem díl, jako mnohem díl, než byla ta původní výroba. Ale zase jako já se stotožňuji s názorama a říkám, napadlo mě to taky během toho hraní, že to vlastně odráží tu realitu, jo? Že vlastně když prohráš nějakou bitvu, máš zdecimovanou celou armádu, jo, ty jednotky prostě padnou, lehnou ti, jsou mrtví, tak jako jen tak nikde další vojáky jako neseženeš, jo. Takže musí přijít třeba z větší vzdálenosti a proto to třeba trvá tak dlouho, čili moc to neřeší, když vám někdo jako zabije před vaším sídlem prostě nějakou část vaší armády a vy se potřebujete jako rychle zase jako tak nějak dostat na nějaký použitelný stav, tak aby případně jste odrazili nějaký dobyvačný záměry těch vašich protivníků, tak v podstatě nemáte moc šanci a jak říkám, to je celkem realistické. Takže by to byl vlastně ekvivalent toho, když bych hrál jakoukoliv jinou tahovku a dejme tomu, měl bych možnost za 3 tahy vyrobit silnou jednotku. Já bych si řekl, ne, já tam chci hned, to město je v ohrožení za jeden tah, něco slabého, ale to mi hned v dalším boji padne zřejmě. Přesně, blbý je, že opravdu ta úplně jakoby prvotní část jednotky, to je fakt jenom jako to nejmenší jádro, který je opravdu hrozně zranitelný a moc toho nevydrží, má málo jakoby v těch fyzických jednotek, takže v tomhle ohledu je to skoro nepoužitelný, by se dalo říct, ale samozřejmě určitě jsou strategie a postupy a taktiky, jak i s tímhle tím málem, aspoň minimálně to udělat tak, že jako počkáte u nějakých dalších jednotek, než se do dalších tahů doplní a pak už jsou samozřejmě použitelnější. Právě tak, jako mě to osobně to zní jako něco, s čím musíš trošku víc počítat do budoucna, že už jako potřeba víc plánovat do toho, kam tu jednotku posuneš, kde bude. Že to říkáš, že tady fáze jako použitelná, prostě se zmínil, jako v tady malý nějaký omezení formě. Určitě. Je to prostě jednotka, jo? Dřív si neměl za ty za jakoby instantně, jo? Ale pak třeba za 2-3 tahy už měl jako kompletní. Co je ovšem ale podle mě trochu ještě lepší než to, že vám to trochu kazí plány nebo že si musíte kalkulovat. Je to, a s tím se pojí i druhá věc, o které jsem chtěl mluvit, že ta hra mně přijde mnohem víc fair, než byly ty díly předtím. Mm-hmm. A to znamená, že když někomu zdecimujete prostě armádu, velkou armádu, ten generál prchne, nezabijete ho, čili jakoby pořád ten protivník má relativně silnou jednotku, kolem který se zase můžou zhromáždit další, tak on třeba než k němu dojdete, než dojdete k jeho sídlu, tak on opravdu stihne třeba za 2 kola si jako naverbovat, pokud má prachy, opravdu velkou armádu a de facto proti vám znova stojí velmi silná armáda, i když tam třeba ještě ve zkušenosti vůbec nebyla před těma 2-3 kolama. Mm-hmm. A to se nestává, protože tohle pravidlo, který jsem tady naznačil, tak platí samozřejmě i pro tu jakoby, stranu, která stojí proti vám. Takže v tomhle hledu je to realističtější. A v čem je ta hra ještě o trochu víc fair? Já jsem nikdy nehrál tolik na agenty, na ty jednotky, které jsou schopné něco sabotovat nebo třeba odpravit nějakého krále, jo, nebo panovníka, abych to negeneralizoval jenom třeba na Evropu, tak ty tady vůbec nejsou. A to je dobře, protože mně fakt přijde, že ten počítač, ta umělá inteligence, doslova jako cheatovala skrz tyhle ty agenty. Jo, že opravdu, když to vypadalo, že už máte všechno pod kontrolou, tak najednou z ničeho nic, aniž byste vůbec jako to mohli jakkoliv kontrolovat, i když jste třeba vytvořili nějaký jako obranný mechanismy k tomu, abyste třeba ty agenty mohli odhalovat s větší pravděpodobností, tak i přesto vám prostě proklouzle najednou vaše piplaná armáda lusknutím prstu lehla, protože tři generálové z 6 najednou padly a byli mrtví v jednom kole a vy jste jim koukali a jako tak OK, tak musím znova. Jo, takže to, že tam ty agenti nejsou vůbec, je vlastně pro mě docela sympatický rozhodnutí. A nahrazuje něco jakoby místo těch agentů, nebo jsou to ty bitvy jsou zaměřený přímo na nějakou jako konfrontaci, nějaký střety? Ne, ta hra celkově je opravdu jako, co se týče toho boje, nebo prostě toho střetu těch nepřátel, tak je opravdu jako na tom válečném poli.
a je o dost pomalejší, protože jízda třeba v téhle době samozřejmě existovala, ale není to tak používaná nebo tak častá jednotka, takže většinou to jsou opravdu takové hodně pomalé bitvy a souboje muž proti muži s různýma zbraněma. Za jaký strany si můžeme zahrát, jak se liší a mají všechny stejný cíl podmanit si to celé území, nebo je tam něco specifického? Ty prostředky k tomu vítězství jsou víceméně stejný úplně pro všechny. Mm. A pak už záleží jenom na nějakých konkrétních specifikách těch daných frakcí, které můžete hrát. Ty podmínky toho vítězství jsou buď to sláva, což je taková zvláštní jako měna, dalo by se říct, nebo taková zvláštní jako jednotka. Jednotka, přesně. Protože ta vám jakoby neustále narůstá. A jako viděl jsem už i na internetu prostě takový jako polemiky nad tím, že když budete třeba hodně stavět nějaký budovy, za který vám vždycky narůstá sláva, tak když k tomu to přesně jakoby dojdete tím, že se to vystavíte, jo, což je takový jako zvláštní. Takže ekvivalent nějakého kulturního vítězství v civilizaci? Ale byl bych hodně opatrný, ale minimálně si tím můžete pomoct k tomu tu slávu získat rychleji, než jenom nějakým dobýváním. No a pak je tam samozřejmě ta možnost obsadit jako většinu toho území a zabít ty nepřátele. No a co se těch frakcí týče, tak já už jsem to naznačil trošku. Samozřejmě to počítá s tím rozdělením těch ostrovů, to je logický, takže za nějaký jakoby ty anglosaský panovníky se hraje tradičněji než třeba za nějaký skotský, který jsou opravdu takový jako hodně jako drsný a je to za ně docela těžký, protože jsou často třeba v obklopení nepřátel. Myslím, jo. Že jsme viděli statečný srdce, hele, že máme doktorát. To... Přesně tak. Takže určitě v tomhle ohledu je to hodně jako odlišný, ale zdaleka nejvýraznější jednotkou ve smyslu, nebo jednotkou frakcí ve smyslu těch změn nebo způsobů, jak byste měl hrát, tak je hraní za ty Vikingy, který vlastně jako tak nějak mají v područí, dalo by se říct, nějaký pobřeží Irska, dejme tomu, jo, někde kolem Dublinu se prostě pohybují a podobně. A ty vlastně s nima ani tak nějak extra neprahneš potom obsazovat to území, protože to ani ve zkušenosti jakoby se nedělo. Ale vlastně ty jako pleníš a jedeš na tu slávu a jedeš na jakoby tu nějakou celkovou ekonomickou moc, jo, a neustále se snažíš prostě naleptávat ty snahy těch ostatních, až k tomu tak nějak k tomu vítězství dojdeš jako tou vytrvalostí, tím, že unavíš ten zbytek. Takže za ně je to celkem jakoby jinačí. A Zdeňku, je ve hře nějaká kampaň nebo nějaký průvodní slovo, který doprovází to dění na tom poli? Hele, tohle je další zajímavý prvek, který vlastně je taky celkem novej, nebo neřekl bych, že by jakákoliv hra předtím to zpracovávala tímhle způsobem. A to je to, že ten příběh je tam jakoby neustále, ale vychází jenom z dějin. Jo, není to žádný jako fantasy příběh nebo nějaký melodrama nebo něco. To se odehrává tak nějak přirozeně samo mezi těma jednotlivýma následníkama, panovníkama a tak dále. Různě prostě, jak ti kdo padá k nohám, co by vazal, nebo jak ty se z vazalství vybojuješ a podobně. Takže ten příběh si tvoříš pořád sám. Ale v té hře je celá řada těch příběhových věcí podle té historie, že v nějakým časovém úseku najednou prostě někdo skutečně třeba zemře, to království ztratí vliv, ty seš vedle toho jakožto nejvýraznější panovník a najednou se ti objeví taková jako možnost, že buď to necháš bejt a nebudeš se do toho vůbec nějak jako zamotávat, anebo vyjádříš nějaký svůj nárok na to království. Tohle zní dobře, jo? Ono se to samozřejmě objevuje v nejrůznějších iteracích, jo? S nejrůznějšíma volbama a tak dále. Všechno to zní docela dobře. Často to hodně zamíchá kartama, protože opravdu se dějou jako věci, které to převrátějí hodně jako na ruby. Ale není to dotažený v tom ohledu, že ty jako se nemáš na základě čeho rozhodnout. Jo, oni ti řeknou, chceš vyplenit to město, budeš se od něj držet dál, počkáš, jak to dopadne, pomůžeš straně A, pomůžeš straně B. Ale ty vlastně nevíš, kdo je pořádně strana A a strana B. Nevíš, kdo je v tom městě, jaká je tam posádka. Jo, nevíš, co ti z toho plyne za bonusy. A vlastně střílíš strašně do prázdna a je to takový jako na náhodu pokus omyl. Jo? Takže někdy uděláš jako vyslovenou blbost a přijdeš o půlku armády, jenom protože prostě jsi neměl informace. Takže je to takový nedotažený, ale chápu ten záměr malinko to nechat i v rukách trochu náhody, jo, a trochu toho, co prostě se dělo skutečně v té historii, takže ne vždycky je to úplně na základě toho, jak ty hraješ. Na druhou stranu chápu, že tohle takovým těm jako strategům, takovým těm jako vytříbeným hráčům může docela vadit. Než se dostaneme k nějakému závěrečnému shrnutí a verdiktům, eventuálně, který bys nad tou hrou vynes, je něco, čeho jsme se nedotkli, protože jsme strategiema méně políbení než ty. Teda já se s žádnýma nelíbal, ale jako... No, já taky se s ním moc nelíbám. Je tu něco, čeho jsme se nedotkli, co jsme nezmínili a co bys chtěl ještě vypíchnout? Určitě je to pro mě neúplně pochopitelná úprava interface nebo HUDu, chceme-li to takhle nazývat. Zejména v boji, který je v mých očích ještě víc nepřehledný, než byl vždycky de facto.
protože z nějakého důvodu všechny takové jako ukazatele počtu jednotek, nebo respektive těch panáčků v rámci jednoho uskupení vojenského, jejich morálka a tak dál, není vidět jako hned. Ty na tu jednotku musíš kliknout. Musíš si rozkliknout nějaký detail. A jako i když jsem říkal, že ty bitvy jsou pomalejší, tak pořád je to poměrně jako rychlý a pořád je tam těch jednotek hodně, navíc oni vypadají všechny dost podobně, tak v tomhle ohledu je to někdy opravdu těžký odhadnout, rychle se rozhodnout a to a zdržuje tě to. Jo? A já vlastně nevím, proč to upravuje. Ten systém byl prověřený mnoha lety zkoušení, mnoha lety experimentování, mnoha lety jako cizelování toho, jak by to mělo v tom válečném poli vypadat. A i když ti nabízejí o několik, já nevím, formací víc, nebo možnosti opravdu udělat takovou tu pochodovou skutečně jako želvu, nebo takovou tu štítovou hradbu a podobně, tak jako to nevyvažuje to, že úplně ta přehlednost skočila na druhou kolej a měl jsem s tím docela problém. Já upřímně nejsem úplně kovaný hráč Total War, nikdy mi to tolik nešlo, vzhledem k tomu, že tam opravdu jako musíš dělat spoustu věcí v jeden čas a tohle mi to jenom znesnadňuje. Takže pokud jste stejně jako vy, teda stejně jako já, pokud vy jste takový jako občasnější hráči téhle série a nejste v ní úplně kovaný, tak mám obavu, že to bude trochu složitější. A poslední věc, ano, jestli můžu ještě, no, jasně, která mi nepřišla taky úplně logická, je to, že všechny ty frakce, bez ohledu na to, že zejména Vikingové jsou jako pohledem těch Britů nebo těch, co žijou na těch ostrovech, to jsou prostě barbaři, pohani, kteří prostě neuznávají jejich jediného boha a mají ty svoje, že jo, Odiny a další srandy, tak oni jako to provolávají tyhle hesla v rámci toho bojování, že jo, odkazují se prostě k svým bohům a podobně, ale všechny frakce využívají úplně stejný, jako podpůrné jednotky. Takže všechny frakce, včetně těch Vikingů, mají třeba kněze. A mají ho proto, aby zvýšil loajalitu. Jo, a ten kněz je ale úplně stejný pro všechny. Jo, takže zvláštní takový jako taky úplně nedotažený nebo minimálně nereflektující ty historické reálie. Zazněla tady nějaká kritika, už jsme to na začátku, jsem se okolo toho trošku otřel, že nepadají tak vysoký známky, jak je v případě série Total War zvykem, jak ty sám bys teda tu hru hodnotil a případně jestli chceš nějak reflektovat ty celosvětové verdikty jen do toho. Já jsem upřímně úplně nekoukal teda na celosvětové verdikty, takže já vlastně ani nevím, kde se pohybuje to hodnocení. Já jsem viděl někde jsem pár recenzí kolem 60%, ale nekoukal jsem na nějaký agregátor, můžu ještě teďka v rychlosti podívat se. Klidně můžeš, zatímco ty nicméně budeš tady bájit. 60% je zhruba to, co bych dal. A lidi, kteří sledují Vortex, pevně doufám, že vědí, že já jsem jako člověk, který se opravdu snaží využívat celou tu škálu hodnotící. Takže já když řeknu 6, tak to znamená mírný nadprůměr, což je de facto pochvala. Pro mě to není 6 hra, kterou bych si neměl zahrát. Takže kdybych řekl 6, tak by to asi sedělo. Ale chci dodat jednu věc, která se mi líbí a díky který bych tu 7 dal. Kdybychom dávali půlky, dal bych 65. I když vím, že bych měl dát spíš míň, ale prostě tu 7 vydal za to, že je opravdu vidět, jak se mohli ty vývojáři hodně detailně ponořit do té mapy, která je fakt vyčleněná opravdu na jednotlivý ty malé regionky, je fakticky zpracovaná hezky plasticky v té taktické části a i v té bitevní části. To nejsou jenom nějaký anonymní prostě placky, anonymní prostory, na kterým se pohybuje pár jednotek a občas je nějaký kopec, ale víceméně to vlastně i reflektuje podle té taktické mapy, kde se to nachází, kde bojujete a dává vám to pocit, že jste skutečně ve Velké Británii nebo alespoň v nějakém prostoru, který má nějaký jednotný ráz a že to není jenom zase nějaký jako výsek historie, udělaný jenom jako aréna, kde se odbyde nějaká bitva a pak se zase pokračuje v kulisách detailnějších. Takže za tohle bych asi dal těch 7 spíš. A vlastně jo, dám tomu 7 z 10. Tak nejsi nijak mimo ten průměr, protože teďka na Game Rankings, na který jsem se díval, je průměr okolo 75%, ale je nutný říct, že tady ještě spousta recenzí není, speciálně od těch velkých magazínů a že už v tuhle chvíli ty recenze hodně kolísají, že padají 6, ale z druhé strany je tady třeba i 2x90%, ale od magazínů, ne tý jako nejvyšší extra třídy, tak jak si to pojmenoval. Takže minimálně můžeme o tomhletom příspěvku do ságy prohlásit, že asi trochu hráče i kritiky rozděluje a bude určitě zajímavý sledovat, jak si povede do budoucna a možná kam se celá série dál v příštích letech vyvine. Kdybych uměl tak hezky mluvit, tak to řeknu přesně jako ty, Jirko. Jako Mr. Yoda, který Mister si vrátil mozek do hlavy. Tak, výborně. Ano. Tak protože jsem se opět naučil mluvit, jak jsem doložil ostatně touto rozvitou větou, či větou rozvitou, jak by napsal Honza Konfršt, můj oblíbený autor. Honza. Tak se přesuneme hezky na další téma a já si myslím, že by to klidně mohlo být Rage 2.
Před týdnem jsme seděli na stejném místě a vesele jsme tady debatovali o tom, jestli Rage 2 bude věc, nebude věc, jestli je to skutečný nebo není. Přiklonili jsme se teda na stranu, že to skutečný je, protože měli jsme pravdu. Nám Bethesda to jako naznačovala poměrně a měli jsme pravdu, jak se ukázalo. Bethesda pak i v dalších dnech poměrně mohutně házela různý střípky na Twitteru, nad rámec toho, co jsme si řekli my tehdy, objevilo se na Twitteru a pak ty odkazy na datum. Takzvaně to teazovali. A pak v pondělí hodili další teaser na budoucí teaser. No prostě každopádně to všechno po úvodním videu a dnešním úterním videu dospělo k tomu, že představili titul Rage 2, pokračování této FPSky, na který už ani ale nedělá jenom id Software, ale dělá na něm i studio Avalanche. A to vlastně už je moment, kdy budu pomalu předávat slovo Zdeňkovi, protože to, že se Avalanche na tom podílí, to se provalilo už nějak v pondělí díky patičce na internetové stránce a původně se mělo za to, že Avalanche pomáhají id Software s nějakým mechanismem a s tím, že to má být najednou čistý open world. Teď to ale skoro vypadá, Zdeňku, tak, že Avalanche možná ten vývoj spíš vedou. Hele, není to potvrzený, je to furt jenom moje nějaká domněnka nebo domněnka, která se začíná jako množit i u dalších novinářů, ale fakt mi přijde, že i vzhledem k tomu, kolik úsilí věnovali id Software v letech před Doomem, tím posledním samozřejmě, k tomu, aby jako se udrželi sami tak nějak při životě a aby pak ten Doom vytvořili a vytvořili ho dobře, tak si myslím, že skutečně během tohohle z toho trápení nebo tak nějak jako snahy zůstat naživu, tak ty Avalanche se do toho jako ponořili víc a fakt si myslím, že jsou vedoucím studiem. Ale vycházím jenom z toho, že ta hra působí úplně jinak, než působil ten první díl. A vycházím i z toho, že vlastně po Minmaxovi Avalanche jako nedělali skoro nic, nebo minimálně veřejně, tak nějak se nemluvilo o tom, že by něco dělali. Ale samozřejmě oni mají dva týmy, ve Švédsku je to mateřský studio, pak mají další pobočku právě na východním pobřeží Spojených států, proto oni v jeden ten moment si mohli dovolit pracovat na Just Cause 3 a současně Minmaxovi, protože Just Cause to je série, se kterou vyrostli. Já sám musím říct, že při pohledu na ten trailer nedokážu říct, že by se mi to nelíbilo, to je jako fajn, vypadá to zajímavě, ale bohužel se naplnila moje obava včerejší, kterou jsem někde ventiloval na Twitteru, že se to hodně odchýlilo tomu, co Rage bylo. Aspoň zatím to tak jako vnímám, třeba se ukáže, se pletu, třeba je to daný tím marketingem, ale že je to mnohem víc crazy, hodně inspirovaný Mad Maxem, konkrétně tím nejnovějším, pochopitelně spíš než tou původní trilogii. A myslím si, že to je možná škoda, bavili jsme se tady i se Zdeňkem o tom, že by to mohlo nechtěně vést i k tomu, že se ta hra přiblíží jiný sérii a jinému titulu právě od Bethesdy, což je samozřejmě série Fallout, jakkoliv to je RPGčko nebo akce s obrovským množstvím RPG elementů. Já nevím, jak na tu hru vzpomínáte vy, na původní Rage, ale mně se už tehdy líbila. Vím, že to byl takový otloukánek a byla trošku jako předurčená, jako neúplně uspět, protože zatímco ty už si to zmínil, se Doom proměnil po těch letech toho restartovního vývoje ve fenomenální úspěch a takovou obrodu studia id Software, od kterého už mnoho hráči neočekávali, konec konců už tam dávno není Romero, i Carmack odešel dělat si svý Oculusy a tak dál, tak v té době toho Rage, tak to už bylo fakt takový jako krizový období, ale ty lidi tam ještě byli a neměli za sebou úplný jako průšvihy a hodně se na to čekalo a pak jako spousta lidí říkala, hele, to už není ten tým nebo to, ale mně se líbilo to nastavení, ta atmosféra, gunplay to mělo fantastický, to jak nepřátelé reagovali na tu tvoji střelbu a zběsile se tam pohybovali. A ten semi-open world, to je to, o co se obávám, že mě ten druhý díl připraví, protože Avalanche jsou tam a Bethesda, potažmo i to jasně říká kvůli tomu, aby z toho udělali velkou sandboxovou open world věc, což ten první Rage nebyl. Jako tady vizuálně prostě, co vidíš toho trailera, co si hrál předtím Rage, první jako takovej, tak zdá se mi, že to všechno hrozně zrychlilo. Ta hra to jako taková minimálně, jestli o těch jako silně sestříhaných záběrech. Že já si Rage pamatuju taky jako docela relativně pomalou, ale pěkně stylizovanou střílečku, že jo, která byla odlišená přesně tím otevřeným světem, kde si ty vlastně zajíždí do těch pěkných, jakoby krásných udělaných aren. No jasně, oni to byli takový asi koridorovým kanionem projel někam, ale tam v podstatě bylo pár odboček, ale ne jako otevřená krajina, jako dávalo to smysl, a pak se dostalo nějaký arény. Nebo tady samozřejmě to nemůžeme posoudit, ale minimálně podle toho traileru na mě to teďka působí jako fúze několika her. A první z nich, která mě napadla, což třeba v mém případě není úplně lichotka, tak je třeba Bulletstorm, protože když prostě vidíš ty věci, co tam děláš s těma nepřátelem, jak tam prostě jako vystřelíš do vzduchu, opakovaně střílením a podobně, to už mi vlastně jenom chybí ten nějaký point counter, který tam někde stojí v rohu a ty dostáváš body za to, že to kopeš. A zrovna Borderlands to lidem může připomínat. Borderlands určitě taky, ale jakoby zrovna tak přímě s tou Bulletstormu, ačkoliv tam nějaké
působí, není pro mě úplně něco přínosného, protože já jsem přesně čekal. Spíš bych si přál naopak ten, tu pomalejší akci, která měla ten svět vyplaný hezký. A co jsem povídal, tak když to schytávala občas docela, myslím si, že jako úplně neprávě. Ty hodnocení a ta kritika byla dost jakoby velká. Těch nedostatků měla zahrané. Ona se jako to spojilo s tím, samozřejmě, že na PC tam byly na začátku obrovský problém. Je úplně neočekávaný, že ta hra vůbec nefungovala najednou i na perfektní cestách, že oni tehdy představili nějaký takový ten speciální systém, že si vlastně nemohl tu grafiku konfigurovat, ale ono ti to ten systém načetlo a to a paradoxně to fungovalo spíš na různých plečkách, ten systém, že fungoval a pak ta hra, že fungovala a na různých superstrojích to selhávalo a nedokázalo to tam to, dodat potřičný výkon. Že? Ještě v tom trailer se sluší zmínit, že Avalanche se našli v tom jízdním modelu, v těch autech, Mad Max na tady to vlastně jako hodně uspěl, že jo. A tady minimálně pár střihů, kde je vidět, že ano, tohle je opravdu braný z Mad Maxe. A já si myslím, že spousta těch komponent z toho původního engine bude použitej tady. A specificky ty auta si o to přímo říkají, protože přece jenom ta interakce aut v Mad Maxu byla skvělá. Tam to fungovalo dobře, a tady si myslím, že není úplně jako na místě to vynechat. To jako sedělo krásně. Ale bylo by škoda, kdyby to vypadalo příliš jako Mad Max, což třeba ty postavy mi to připomíná, že ty postavy jsou jiný, než tam je těžký říct, jak si říkal, jakoby, dobře, jako to, že ta hra vypadá hezky na pohled, určitě jo, ale už to nepadá jako ten původní Rage. A samozřejmě jako budovat dneska hru jako je Rage v tom původním systému, v tom původním receptuře není úplně asi na místě, přece jenom jako se zdá, že taky to směřuje trošku jiný publikum, co si budeme povídat. Jako Rage je pohledem dneška původní vlastně zastaralá hra do určitý míry, přestože byla hezká, přestože byla fajn ve své době. Bavíme se o jakém roce, 2011, takže 7 let. Takže já si myslím, že to všechno, co tam je, asi jako vypovídá o tom, co hráči prostě do určitý míry chtějí. Zajímalo by mě, jak do toho vlastně všeho zapadá ta kampaň, která tomu předcházela, veškerý ty, ta stylizace do těch jako růžových věcí a podobně, to já jsem možná nezaznamenal, ty máš nějaký víc informací. Ale ta kampaň do toho zapadá jakoby dobře a je to vlastně zajímavý, že s tak obrovskou změnou, o které se tady bavíme, pořád jako zachovali vlastně ten příběh a že neudělali to podobně jako u Prey, nebo jo, taky jsem ho zmiňoval v tom videu, protože to je přesně to, co si myslím, že se muselo stát, jo. Vývojáři Prey sami pak jako vlastně tak nějak naznačovali, že vlastně ani si jako nemyslí, že to je Prey, my ani možná nechceme, aby se to jmenovalo Prey, to nemá s tou původní hrou nic společného. Tak tady, ačkoliv těch změn je hodně, tak pořád jsi ve stejném světě, pořád tam jsou víceméně i stejný jako antagonisti, pořád tam jsou stejné postavy, které budou proti tobě stát a pořád bojuješ proti těm mutantům, pořád tam jsou ty nějaký arkisti, nebo jak se jmenujou, že jo, prostě a tak dál. Takže sice nehraješ za stejnou postavu, ale jako ta kontinuita tam je tak jako načrtnutá, že jako opravdu to není jenom to číslo, ale i to prostředí, ten svět a možná zákonitosti, na kterým ten svět funguje. Čili je to zvláštní, je to fakt zvláštní, já to vnímám spíš negativně, než by mi to nevadilo, protože jako opravdu mi přijde, že ten trend, pokud se bude teď ubírat tímhle s tím jako over the top nějakým šíleným směrem za každou cenu, tak mi to vlastně bude fakt líto. Já nemám takovýhle hry moc rád, protože pro mě prostě postrádá smysl, jo? V momentě, kdy opravdu to hlavní náplní je jenom to střílení, tak to si užiju v Doomu nebo v nějaký takovýhle jako legendárních jako věcí a stačí mi to bohatě, já nepotřebuji další Doomy, jo? A tady jsem fakt očekával, že to bude spíš takovej jako lepší Mad Max, ale ne tím, že bys tam jezdil ve stejných autech a měl tam stejný nepřátele, ale ten pocit z toho, jo? Což Mad Max byl jako fajn, ale přiznejme si, taky to nebyla úplně záživná hra, tak jsem čekal zase generický ten gameplay, že to bylo skvělá mapa, skvělá atmosféra, ale úkoly byly prostě úplně zblbný. Takže jsem přesně očekával, že bude teda fajn svět, ten má být teda kompletně open world, to tam proklamujou jakoby velkým nápisem, takže je to jako věc, na který si zakládají. Ale očekával jsem, že to bude spojený s nějakým zajímavějším, propracovanějším příběhem, který nebude muset nic vykrádat a který bude moct stát sám o sobě a nabídne ti něco, co tě u té hry udrží nejenom díky tomu střílení. Jo, takže jako já jsem vlastně vnitřně docela zklamaný a budu samozřejmě s napětím očekávat, co ta Bethesda na té E3 ukáže, protože oni zcela otevřeně říkají, že to je jeden z největších jako bodů té jejich plánované konference na té E3. A to mě tak jako bokem přivádí už vlastně takhle jako zpětně k tomu, jak to jako hodnotíte, to, že prostě dle mýho udělali takovýhle úplně blitzkrieg jako s těma teaserama a během prostě dvou dnů to vymysleli kampaň. Já si myslím, že jako je logický, že třeba, nebo možná ani není to logický, ale myslím, že někomu může připadat jako relevantní krok reagovat na ten leak a reagovat na ní třeba tím pondělním teaserem, co byl ještě spíš těch CGI věcí o filmové. Jo, takhle. A nebo ty obrázky. Ten obrázek tomu, to popsání ale toho jako, jestliže jim samotný leak zkazil něco na tý keynote, jako nepochybně to ti šlápne prostě do hnízda, pokud celý nebylo nějak. Jako, nemusím představit, jako to, nechce jim přežít, že to bylo domů. To ne, jako. Mimochodem, Avalanche je kanadský studio. Ne, není, švédský. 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 Prostě myslím si, co budu, jo, ale proč jsem si kanadský? Nevím, co je v Kanadě, taky padají laviny. No, asi jo. Kolorado Avalanche toto vysvětluje, no. To bude možná ono.
To možná vystřihnem. A možná ne, ať vidíte, že nejsem úplně neomylný. No prostě, jako rozuměl bych nějakým střípkům, protože by to někomu mohlo připadat jako legitimní odpověď na to, že ti někdo jako takhle rošlape ten košíček, ale upřímně řečeno, jestli ten úvod, to úvodní pokažení měla být nějaká jako chyba nebo zklamání, tak tím, že to vystřílíš před tou E3-kou v téhle podobě, já nevím, jestli nebo si řekli, hele, všichni tady mluví o Rage 2, větší pozornosti už se nám na E3 nedostane. Proto, jako, možná. Tohle je takové jako spíš marketingový uvažování, že my jsme možná hráči, že to vnímáme špatně nebo píšeme o hrách, ale možná z hlediska toho marketingu je to tak, že oni si řekli, hele, o Rage 2 všichni teďka píšou. A když prostě ho představí na E3, tak bude velká konkurence, ale už nebude překvapení Rage 2 a proto o nás tolik nebudou psát, protože všichni budou už vědět, nebo tušit, těch, že se Rage objeví. Na těch artworkích se objevovaly, nebo na těch screenshotech se objevovaly i nějaký jako i data přímo, ne, když se to má odhalit. To se vázalo, což já podle mě jako to není, jako že by si něco udělal teďka na místě takhle rychle, to bylo připravený jako mnohem další dobu dopředu. To vyrobíš prostě, Cíš? Já si myslím, že jo. Víš, jako, že tady to je docela jako velká, že se nezdá, že by to jako spíchli na jednu reakci na to, myslím, že na to, že to byl Mart, jako by bylo. Bylo. Ale přesně. Navíc to způsobilo tak chaoticky v tom, že celou dobu odkazovali k pondělí. Všema těma teaserama a v pondělí uděláš, řekne, vlastně že to je vlastně další teaser na úterý, což jasně. Mi přišlo až skoro jakoby amatérský, to je pravda, protože to je vtipný, jasný, máš velkou hru. A jasně, chceš fanoušky napínat, ale úplně bys to jako neměl přepálit. A v momentě, když to celý odstartuje takový lík, tak tohle mi už přehnaný přišlo. Já si myslím, že pokud jako děláš jako v uvozovkách kampaň nebo prostě nějakou snahu o marketing, že jako děláš něco jako tajného nebo jako prostě jako kryptik, jako jo, úplně nějaký věci, tak v momentě, když to při druhém obrázku celý svět odhalí a ty ještě další 4 dny jedeš to stejný, to mi přijde ten jako největší fail. Jako, to mi přijde tak strašně nepružný, tak strašně jako hloupý, jo, že vlastně všichni už viděli, že to je Rage. Úplně všichni. A prostě oni furt jeli a další obrázek a prostě Shibuya Crossing to říkal, a prostě že v podstatě oni to pondělí považovali za potvrzení teprve toho, že je to Rage 2. Přesně. Všichni říkali, a my jsme věděli, že to je Rage 2, nám a proč nám to ukazujete video. Tohle video a říkáte nám, že to bylo divné, to bylo super divný. Hele, velkou zvědavostí to budeme sledovat. Je tam jedna věc, která vyhrajete za posledního rangera, který se jmenuje Volker. No to je nejlepší věc toho Volker, všeho. Doufám, to bude ještě tyhle Texas Ranger, to úplně komplet. No to je jako, úžasná věc. Divný, jako to já to nechápu. Podle mě pak nějaký jako vtip a někdo si řekl, haha, tak tam dáme takovou prototyp nějaký. Že to napadne na té poradě a pak vlastně se ukáže, že to je vtipný. Ten text nikdo nezmění, že v té databázi dostane z toho Volker. Kdyby tohle napsali kariéry v tom líku toho Walmartu, tak tomu nikdo nevěří. To ne. To je ekvivalent toho, když se tehdy někdo plácnul z vývojářů, protože někdo vymyslel, že ten syn toho Krata nebo Kratose se v God of War bude jmenovat, já nevím, Joe nebo něco takového, pak to už dnešní psali. Pak jako se hejtovali ty vývojáři, jak jim mohl dát jméno Joe, nebo nějaký takový americký jméno, to bylo, jak jste jim mohli dát, to vůbec není severská mytologie. A pak oni, a my jsme to nikde neřekli, my nevíme, kde se to jméno vzalo, jako to není jo. Jméno, a pak to opakovat. Ano, střecha. Musím to přeměnovat. Jsme to nesnáší. Kdo to nepustil? Rozhovor říkat, že to je Joe. Je to Atreus, jo? Teď jsem to vymyslel a prostě jako, ale zkusíme to, jo? Takže jsem ve slovníku znamenal to ponožka švédsky. Ne, chtěl jsem říct, že jsem jako v historii svojí nějaký kariéry v uvozovkách udělal celou řadu podobných rozhodnutí. Takových jako od stolu, který se mi zdály hodně vtipný a pak jako ve výsledku vlastně vůbec vtipný nebyl. No a jsi to chtěl daleko, třeba ožralý podcast. Jako. Třeba ožralý podcast. Já se pamatuju, že když jsem ještě dělal v Disney, tak tam byl nemozrý, že on má jako aplikace, kde ti plavou rybičky potom. A samozřejmě jako placeholder se použije obrázek, když nemáš ještě obrázek ryby, tak na testování použiješ nějakou a plaval tam třeba v obliče jako Klauze a podobně, víš. Jako. A zůstalo a dostal se to ventra na chvilečku, asi tak na 2 dny, takže to úplně lidi neocenili. Jo, tak to se tak to se děje běžně, takže jste jako viděli, že tady ty věci vzniká, nebývá to většinou jako úplně i nehoda. Tak jo, pojďme k něčemu, co je vlastně příbuzný téma, a sice konci studia Bosky. Lawbreakers a Radical Heights, to jsou dvě hry, které vydalo studio Bosky, studio Cliffa Blešinského, herního designéra, vývojáře, veterána do velké míry, člověka, který se podepsal pod celou řadu her v Epiku a pak tedy samozřejmě se trhnul a udělal si vlastní záležitost, vlastní hru, nebo vlastní studio a vlastní hry potažmo. Nicméně, s platností asi k úterku, pondělku no. Prostě řekli, že konec, že si musí dát pauzu, že to, co dělali, nemá žádnou budoucnost, studio rozpustili
a víceméně teď jediný co, tak jako pohrobek ještě poběží pár chvil ty servery k tomu Radical Heights, mm-hmm. aby to neumřelo úplně ze dne na den, ale studio je u konce. Jirka má víc detailů. Je to docela depka, musím říct. Není to blesk z čistého nebe, hodně se to jako o tom mluvilo a očekával se to, přesto ta zpráva, když zazněla, tak jako byla velká, bylo to takový jako Hele, studio fungovalo 4 roky a Cliffy B si od něj účest sliboval hrozně moc. On k tomu napsal takový jako epilog k tomuhle tomu, nebo v tweetu, že ho prostě zveřejnil k tomu konci pochopitelně a nebylo to příliš dlouhý, přesto plný jako zajímavých informací a bylo cítit jako, že je hodně zklamaný, jo. Prostě, že říkal, že najali ty nejlepší lidi, prostě ty největší odborníky, ale prostě to nestačilo, prostě to nevyšlo. Lawbreakers je zřejmý, že jakkoliv komunita to vůbec nevzala jako za svý a ten titul se prostě lidem nelíbil a neviděli v tom jako nějaký moderní Quake 3 arenu nebo Unreal Tournament, takže on týhle myšlence věřil, ale že se hodně spálili a potom se snažili jako na poslední chvíli a já myslím, že to už to byl předznamenání toho konce, to bylo cítit, že se z ničeho nic objevily ty Radical Heights, ta hra vyšla, já nevím, asi před měsícem a ten konec bezprostředně následoval a on to i Cliffy přiznal v tom vyjádření, v tom smyslu, že to bylo prostě jako takový jako pokus jako to zachránit nebo odvrátit tu katastrofu, ale přišlo to ten ohlas příliš jako pozdě a byl příliš slabý na to, aby to mohlo něco změnit. Takže jako docela šílený, ale není to poprvé, kdy se něco takového stalo. Mám pocit, že snad výváři Sleeping Dogs, že takhle jako, že už pak nedělali na Sleeping Dogs, že pak zkoušeli ty Triad Wars, to šli někam dopryč a pak narychlo najednou s něčím přišli, to už nebyly Triad Wars, nic to s tím nemělo společného a taky najednou, po půl roce, kdy to bylo jenom v Early Accessu, to což je teda samozřejmě deal, ale taky zcela neočekávaně to skončilo. Tady to všechno je o to jako smutnější, že z toho, co Cliffy napsal, to vypadá, že minimálně na čas si dává jako s biznisem pauzu a možná ten čas bude delší, než bychom jako si mysleli, že očividně nečeká nebo nechce, aby třeba teďka dostal rychle nějaký nabídky, nějaký laso, aby mu někdo hodil a někam ho vytáhnul, protože on tam říká nejen takový to klasický ve stylu, chci se teďka věnovat rodině, chci řešit tohle, prostě to, co člověk má tendenci, že ho zanedbávat, když dělá takhle prostě drsnou práci a časově náročnou a zároveň, když má ten biznis nějaký problémy. Ale on navíc říká, nebo to tam načíná jednu větu, prostě hry budou a herní průmysl vždycky součástí mýho života, ale a víte, že tohle se dost často říká, když jsou ty pauzy delší a tak dál, pak pokračuje, že nevylučuje, že se vrátí a že minimálně na čas, ale zní to na jako nějakou delší přestávku a to byla samozřejmě velká škoda, protože navzdory tomuhle dvojitýmu neúspěchu, to se prostě stává i těm nejlepším, těm nejslovutnějším designérům, ani nemá smysl jmenovat, to prostě, že pohoří i třeba několikrát třeba v řadě. Třeba Gary třeba, nebo nějaký takovýhle legendy. A prostě byl by to samozřejmě velký jako talent, který by byl zmařený a bylo by škoda přijít o potenciální tituly, na kterých on by mohl pracovat, býval byl a přitom by nepracoval. Ten text je na tom Twitteru zněl hodně unaveně, teda, když to vidíš, jako když to čteš. To není takový jako učení, je to opravdu, že jsi fakt jako v prdeli, protože docela, když makáš 4 roky v kuse na něčem, tak takovýmhle jako masivním, co stojí miliony dolarů a pak skončíš takhle, tak samozřejmě si myslím, že se ti úplně do těch her zpátky jako nechce minimálně na nějakou jako hodně dlouhou dobu, že tady to znělo opravdu jako smutně. Tím, že se třeba lidi loučejí, tak to zní jako jo, prostě to nevyšlo, byla zkusit něco jiného. Jo, někdy a máš tohle znělo opravdu jako někam jinam, ale nebo chci zkusit jiný příležitosti ve svém životě. A tady to prostě se neslo ve stylu fakt ne teďka jako nějakou dobu, což plně chápu, protože ono samozřejmě jako ono dělat vlastní biznis je těžký, že když jsi prostě v té pozici toho all-star designéra v té velké firmě, která se o tebe nějak stará, tak tam to funguje trošičku jinak, že tam jsou trošku jiný pravidla, než když vylezeš ven a zjistíš, že vlastně to, co si dlouhou dobu dělal, tak stálo hodně na podpoře toho, co už tam bylo, že to už bylo vlastně zavedený. A když najednou začínáš dělat svoje věci, podle mě byl jako velký úspěch v tom, že vůbec začal dělat něco dalšího, když už viděl, že to je prostě do kopru. To je to zajímavý, víš, že normálně by se snažil jako lidi vyčovali se k velkému výkonu. Na druhou stranu zase ale jakoby lidi ti můžou úplně z opačné strany říct, jako vlastně to není dobrý třeba designér nebo vývojář nebo vůbec jako podnikatel, když už viděl, že to jde do kopru, tak se to snažil na sílu ještě zvrátit. Asi musí být nějaký mechanismy jako který ekonomický nebo nějaký jako rozpočtový, který by ti to měl jako naznačit, že. No, víc, to byl takový docela uvážený z ničeho nic, kdo od Battle Royale, který no, konkurence je prostě obrovská složitý, a to přitom já si myslím, že nejen tohle, že mělo jako relativně malou šanci na úspěch, ale že už ten původní koncept byl jako trochu mimo aktuální trendy a dokonce i mimo jeho záběr. Já neříkám, že nemá zkušenosti i s těmihle hrama, ale to, co od Glyphio lidi chtěli hrát, byly prostě velký příběhový střílečky jako jsou Gearsy. Prostě. Ale hlavně tam se mě líbilo, jak to pro ně musela být jako osobní rána, protože pokud to sledujete na Twitteru, tak víte, že on je jednak, je mu už kolem 40, možná už dokonce přes 40, že to není úplně jako nějaký mladík.
Takže on má jako ty 80ky vlastně strašně rád a je to takový jako 80s kid furt pořád, jako jo, furt na to odkazuje nějaký starý filmy, starý prostě samolepky a nějaký už takovýhle věci. A bylo hrozně vidět, jak se jakoby s těma Radical Heights, který jsou jakoby 80, jak se tím jakoby vlastně plní nějaký svůj vlastní sen a pro mě o to víc to pro ně ještě musela být jako osobní rána v tom, že jako jeho svět nezajímá, nebo očividně nezajímá tolik lidí, kolik on by potřeboval nebo kolik asi, by se asi, přál. Asi, jo. Jo. A možná i tohle, jo, že prostě ty lidi těma 80kama třeba jako nejsou zas až tak moc jako. No tady to je častý jako problém, že designéři prostě jako dělají to, co si myslí, že baví a že je dobrý, víš, jako že to ono jako tady to věci musíš jako designéři, já myslím, že to dělá jako víceméně lidi tak nějak jako plošně. Je to obecně samozřejmě, ale ve všech různých odvětvích. Je to rozhodování jako na základě toho, co ty máš rád, což dneska nefunguje, že jednoduše. Jako já jsem tady mohl asi možná jako nejpragmatičtější, protože prostě pokud nemáš úspěch, tak neuspěješ a nemáš jako právo v tom biznesu zůstat a vysávat z něj peníze dál. Když na to prostě nemáš, to smutný, jako tak to prostě funguje, nemůžeš jako v studio, který neumí dělat hry, prostě fungovat a dál dělat hry, to prostě tak nemá to fungovat, ten průmysl prostě nebude zdravý tímhle způsobem. Jo, když to prostě na to nemáš, ať už je ten důvod jakýkoliv v tuhle chvíli, tak prostě musí skončit, ale jako tak to je. Blbý ale na tom všem je, nebo jako smutný z tohohle pohledu, když jako failneš, že o tom úspěchu a neúspěchu rozhoduje třeba jenom fakt, no, jenom v úzovkách, ve velkých úzovkách jenom nápad třeba. Ano, ano. Jo, že prostě kdyby jako v té době přišel s jiným nápadem, tak teď mohl sedět prostě na trůnu a mít nohu přes nohu ale a pít prostě Bacardi. Tak to bylo prostě i s těma Gearsama, jo, tak neříkám, že k tomu přišel jako slepej houslim, ale ne. Do značné míry to byl člověk ne jednoho hitu, ale jako jedné série, jednoho jména. Gearsy on udělal a Gearsy z druhé strany udělali jeho, ale je to tak, no. Bylo i po tom jeho odchodu vidět a po sformování studia Coalition a nákupu té značky, kdy přešla od Epiku k Microsoftu, že zrostla role Roda Fergusona a bylo zřejmě, že tenhle člověk, který tam byl s Gearsama od začátku a nebyl tolik celou dobu vidět, že to nebyl jenom nějaký jako panák, ale že taky čím neříkám, hodně. Že jakoby Cliffin tu značku neudělal, ale jako že bylo vidět, že spoustu toho, co Gearsy si tvořili, tak jsme nevěděli, že to vlastně je taky práce Roda Fergusona, který byl v Cliffyho stínu. No prostě i takhle někdy ty herní pohádky končí. Je to trošku takový smutný a já jsem hodně zvědavý, kam se on v budoucnu vrtne a kde se objeví. Upřímně řečeno, nebral bych jako rozhodně jako žádnou potupu a naopak bych z toho měl radost, kdyby se vrátil buď ke Gearsům, prostřednictvím toho nového studia Coalition, nevím, nakolik je to reálný. A nebo kdyby se třeba i vrátil do Epiku, který navzdory fenomenálnímu úspěchu jménem Fortnite, a teď myslím samozřejmě ten Battle Royale, všichni víme, že nebýt toho, Bůh ví, kde by Epic, co se herní no produkce byl, protože samozřejmě engine tím tohle vymysleli. Ale tohle je takový podobný příběh jako id Software, ačkoliv jsou v těch enginech samozřejmě úspěšnější v tom smyslu, že dlouho vyvíjený Fortnite mohl být taky velký fail a o Paragonu pamatujete si ještě tu hru, jo? Takže jako myslím si, že takovýhle kreativní člověk by se pořád Epiku hodil, pokud Epic chce v budoucnu hry dělat. No, otázka, jak tam funguje to ego teda, že už a prostě, to je ale správně to zmiňuješ. Že prostě ty už jsi vypadl, už jsi opustil ten velký korporát, že jsi dělal to svoje, že současně tam to nevyšlo a nechceš si ty vrátit zpátky, že budeš takový ten zničený, poníženej, třeba jo, třeba jo. Tě může lákat, že pak zase víš, že budeš. Někdo to bude brát jako mocnou porážku, nebo se chtít prostě do her vrátit vůbec, že jo, to asi záleží, jak on má nastavený a pro něj asi bylo těžký jako se vracet někam, když jsem vypadl. Ale známe případy, kdy se někdo vrátí třeba po desetiletí, jako Chris Roberts, který úplně po Starlensu a Freelancu odešel a prostě nevypadalo to, že hry ještě někdy bude dělat a pak se vrátil grandiózně prostě se Star Citizenem. Doufám, že teda Okay, ale ten Star Citizen. Tak jsou jiný takový případy. Diváci možná ne úplně všichni vědějí, tak už je vyvíjí, tak je asi 8 let a pořád to nevypadá, že by ta hra byla. Z té perspektivy to vlastně vypadá, že se ta hra začala dělat už po Freelancu, jenom od té doby pořád je vyvíjí. Je to tak. Já jenom poslední věc, kterou jsem chtěl ještě zmínit na konto Cliffyho B a celý tyhle kauzy konce Bosky, tak to je to, že samozřejmě jsem našla jako celá řada lidí, kteří si doslova smasnuli na tom, že skončil. Protože on je hodně svéráznej, to všichni určitě víme. A rozhodně se netajil jako velmi velkohubejma různýma prohlášeníma, kritikou ostatních a tak dál a tak dál. A jako od spousty lidí si to slíznul. Na druhou stranu se mi ale docela líbilo a vlastně mi to jako tak nějak i vlilo trochu naději. Dneska, když jsem měl metrem a četl jsem to právě a měl jsem načtený nějaký jako stránky i s komentářema, tak mi to vlastně bylo docela jako naději dožil, že ty lidi nejsou úplně jako hajzlové, když to řeknu tak. A vlastně tam jsou tam nějaký komentáře typu hele, nikdy jsem neměl rád, arrogantní panák,
ale ty vole, jako fakt si nezaslouží, abyste někomu jako přáli neúspěch v jeho práci. Může se vám nelíbit jako člověk, nemusíte si kupovat jeho hry, ale prostě abyste jako a priori někomu přáli neúspěch, nebo se radovali z toho neúspěchu, to je prostě hnus. A já s tím souhlasím, jako mě taky není Cliffy úplně nejsympatičtější jako postavou na herním spektru, ale stejně jako Cristiano Ronaldo třeba uznávám jako fotbalistu a velmi dobrýho fotbalistu, a zbytek už mi je jedno, tak u Blešinského je to taky tak. Prostě je to určitě jeden z důležitých lidí, kteří se pohybují v této branži. A jak říkal Jirka, bylo by opravdu hodně, hodně škoda, kdyby prostě z toho úplně vypadl. Už proto, že tyhle ty střílečkový jako slavný designerský jména postupně opravdu odpadávají. Romero je, víme kde, no, Karmak jako taky úplně nevím, jak to jako bude s ním prostě v budoucnu. Romero mimochodem byl taky na tom rebootu. A no, tenhle rok nebyl, myslím. No, no teďka ne, ale jako... Já jsem ho tady potkal jako, ještě a měl krásný lokny. No. A no, ještě jako koník vzpomíná si ještě někdo na jméno American McGee? No jasně. To je prominentní člověk, který taky vyrostl vlastně svý jméno okamžitě, jako, i když úplně jako neznámý vetknul že, do titulu své hry a nakonec se ukázal, že kromě Alenky vlastně už nic moc jako v rukávu nemá. Přátelé, nechci být poslem špatných zpráv, nicméně čas nás tlačí, tak se pojďme vrhnout na rozhovor, aby pak jsme si mohli ještě v závěru v klidu popovídat. Hopným do Rigolu, protože jdeme si povídat o produkci brněnského studia CBE s Honzou Kavanem. Je čas na slibovaný rozhovor. Jak už nás všechny vidíte, tak přišel se nám podívat Honza Kavan, zakladatel studia CBE Software, který se nachází v Brně. Čau, ahoj, Honzo. Ahoj. Sluší se tě nějak přivítat, protože definovat tebe jako osobu, která dělá hry, je dost náročný, jelikož toho děláš strašně moc a už to děláš strašně dlouho. My se budeme povídat samozřejmě o hrách, které děláte jako vy, jako CBE. Nicméně, já bych rád slyšel tvůj příběh, protože víme, že ty jsi hudebník, jsi herní vývojář a jsi řada věcí. Dohromady takový jednoznačný člověk, který my tady máme nejvíc rádi, protože přece jenom vedle nich se lidi jako já cítí jako úplný blbci. A tak se sluší zeptat, Honzo, jak jsi vlastně začal s hrama, kde jsi se k tomu dostal? Co bylo první? Byla první hudba a až pak hry, nebo to bylo nějak dohromady, nebo opačně úplně? Tyjo, my renesanční lidi v mém případě neumíme nic pořádně, že? To je taková výhoda, že pak můžeme dělat tu iluzi, že něco umíme. No já jsem vlastně začal jako spisovatel, když mi byly 4 roky, tuším. Navíc ještě. No, to jsem začal, to byl můj začátek. A hudba přišla později, to jsem tak nějak od těch 6 let začal něco tak předstírat, že na něco budu hrát. A hry jsem začal dělat na Commodore, no vlastně ještě ne, to bylo ještě před Commodorem 64, to byla počítač Ondra, tam jsem programoval svoji první hru a ta skončila velice zajímavě, protože to byla taková počítačová učebna, tam byly ty Ondrové, takhle. A já jsem programoval svoji první hru a strávil jsem tam asi 2 hodiny programováním své první hry, načež přišel náš učitel, dotknul jsem mojí klávesnice, jak jistě znáte počítač Ondru, tak statická elektřina, boom, reset a bylo po hře. Takže takhle skončila moje první hra. To je docela smutný konec. To mě bylo asi, já nevím, tak třeba 12, možná 11, něco takového. Takže vlastně začal jsem až víc na té 64. Tam jsem trošku něco se naučil, jako jsem se naučil assembler a tak jsem jako něco tak předstíral, zase asi mi to nešlo. No a tak to vlastně šlo furt dál a dál. Takže jakoby ta doba, kdy jsem se snažil něco vytvořit a pak ten okamžik, kdy skutečně z nás něco vypadlo, byla hrozně dlouhá. Mm-hmm. Vlastně někdy prostě v těch, když jsme udělali Ducha, to bylo to 2007, jsme ho vydávali, tak to byla vlastně první komerční hra, co vlastně ze mě vypadla, takže už jako docela dost let předtím předcházely tyhle ty nesmysly, které nikdy nefungovaly. To bylo vlastně už pod hlavičkou toho stávajícího studia. No. Nicméně, ty si tady vzpomínala ty 80. léta a to studio jste založili v roce 2006, mezi tím uplynula poměrně dlouhá doba, pohybovala se celou tu dobu okolo jako her nebo jo, ve docela, vývoji? Takhle, ono to bylo tak, že já jsem jakoby měl takový období, kdy jsem to dělal málo, protože jsem vlastně hrozně moc hrál na violončelo, jezdil jsem prostě po různých koncertech a jsem jako myslel, že budu zase ten muzikant. Takže ta doba byla taková horší pro hry, ale já jsem tak někdy v roce 2002 tuším založil s mojí kamarádkou Američankou, jsme založili Wild Boar Productions a dělali jsme hodně let na hře Destinies, která byla, jakoby to byl takový celá zajímavá taková karma, protože my jsme vždycky jako, to vypadalo hrozně nadějně, vždycky jsme investovali hrozný prachy do nějakého prostě dema, jezdili jsme prostě za těma vydavatelema, škemrali jsme o peníze. Vždycky to dopadlo tak, že třeba už když už to vypadalo, že jsme před podpisem, tak to studio zkrachovalo nebo prostě a furt to takhle jako šlo a na E3 jsme měli už jasně, skoro jsme podepisovali nějakou smlouvu a zase prostě přišla nějaká rána, že si vybrali místo nás, tuším ten Vampire Story tenkrát vycházel, že jo, ten Bill Tiller.
Takže ono to prostě jako to, ten Wild Boar Productions jakoby provázela takováhle smůla. A já jsem vlastně za to hrozně rád, protože to byl takový ten typicky hrozně obrovský ambiciozní projekt, jak člověk hraje ty hry a teď se mu líbí ty velké hry, že jo, tak prostě chci udělat taky velkou hru. A dneska, když vím, co to obnáší, tak jsem vlastně hrozně rád, že jsme ty peníze nedostali, protože jsem mohl třeba být ve vězení nebo tak. Jako. Takže to byla taková období Wild Boar Productions, ale já jsem v té době už začal hodně dělat jako i pro jiné firmy. Takže já jsem dělal nějaký soundtracky, třeba do těch britských hororů, jak je Darkfall, Barrow Hill. Pak jsem dělal vlastně, jakoby jsem vypomáhal ze spoustou her jako programátor, jo? Takže jsem se jako furt kolem her nějak motal. A vlastně ta kulminace toho CBEčka, to jsme s Lukášem založili z té hrozný deprese, když jsme dělali asi 4 roky na těch Destiny zprávě a teď to furt takhle jako přicházel ten boiler na nás, jo. Tak jsme vlastně po těch 4 letech jsme seděli někde v nějaký hospodě a říkali jsme, že uděláme prostě nějakou hroznou ptákovinu, tak jsme udělali hru o duchovi v prostěradle, no. To celý vzniklo. Já ještě než se vrhneme na tu vlnu právě, jak Cardboard Entertainment nebo CBEčka dneska už. A já bych se chtěl zase u té hudby samotný, protože jsi říkal, když jsi dělal tu hru, bylo pro tebe přednější právě dělat tu hru, nebo ten programátor, nebo ten vývojář, který vyvíjí tu hru? Hele, já pořád tam hudbu strašně moc, jo, protože je to pro mě jako v podstatě takový nějaký nástroj, jak se dokážu vyjádřit. A úplně první takový nápad, proč dělat hudbu, proč dělat hry byl, že dneska je strašidelný přetlak herních hudebníků. Jo. Mě prostě i do našeho CBčka, to jsme 2 lidi, a chodí mi tam prostě týdně 10, 15, někdy 50 žádostí hudebníků, že nám budou dělat hudbu. Mm-hmm. A já už v té době jsem tak nějak jako zavětřil a říkal jsem si, že nejlepší bude, když se nebudu muset nikde doprošovat a když si budu dělat celou hru, tak si tam tu hudbu automaticky můžu dát. Mm-hmm. Takže takhle to vzniklo. Ale současně pro mě jakoby ta hra je jakoby v podstatě taková ideální kulminace všeho, protože já tam mám hudbu, ale současně mám tam svůj příběh, můžu tam jakoby od těch 5 let, z těch 5 let ty moje zkušenosti, že jo, teď jsem nabil v 5 letech, tak asi tak jako v takový kvalitě píšu, tak používám, jo. Je to potřeba to zúročit. Je to potřeba zúročit, že jo, když jsem na tom psacím stroji takhle hledal ty písmenka tenkrát, tak dneska... No, jako, tak všechny ty věci, co si mě v šuplíku přece to nevyhodí. Tak přesně, že jo, jako no, tak. Takže v podstatě pro mě jakoby, jako ten multimediální přesah toho, že tam je prostě... To není totiž jenom o psaní, to není jenom o hudbě, ale o tom, jak to funguje dohromady, jak vlastně to funguje. A tím, že vlastně s Lukášem Metkem vlastně takhle spolupracujeme od roku 2002, tak za těch 16 let se skutečně jakoby vykrystalizovala taková ta perfektní symbioza v tom, že už si nešlapeme po prstech, že bychom si prostě jakoby tam potřebovali něco navzájem dokazovat a je to spíš tak, že opravdu jsme schopni oba uhnout v okamžiku, kdy je to potřeba a nehrajeme si na to, jestli já jsem ten a on je tam ten, my si prostě jako jedeme tak, aby se to líbilo té hře, takže v tomhle tom si myslím, že to jako si vůbec nemůžu stěžovat, no. Přece jenom ta kombinace, ta dualita, že jo, hudebník, programátor, mě to fascinuje i z toho důvodu, že vlastně nejsi zdaleka první, dokonce i na tom místečku, kdo něco takového říká nebo má takovouhle zkušenost. Minulý týden tady seděl na tomto místě, co ty Jan Ilavský, který taky je vývojář známý, k tomu ale právě hudebník, zmiňoval i to, že pro Beat Saber původně uvažoval, že si služí tu veškerou hudbu sám a konec konců jedna z největších osobností na poli nějakých českých počítačového prostředí, Franta Fuka, ten taky začínal jako programátor her, ale zároveň hudebník, zázračný dítě, který ukazovali v československé televizi, jakože ten je ten, který umí ty písmenka v tom počítači. Ty myslíš, že to třeba souvisí s tím, že je nějaká podobnost mezi programováním a komponováním, že ta matematika se nějak promítá i v hudbě a naopak v počítači? Ta matematika je prostě naprosto jasný komplement, nějaký doplněk hudby. Mm-hmm. Jo, to jsou prostě úplně, to z jedné strany to se to přelívá na druhou a zpátky velice plynule. To se netýká jenom toho komponování, když hraješ na nějaký nástroj, tak taky musíš spočítat nějaký doby třeba v nějakém taktu, ale jako ta matematika je neuvěřitelně nádherný obor a třeba u toho komponování je hrozně praktický umět. A když se třeba podíváš, a teda z toho nebudeme dělat dneska nějaký povídání si o nějaký historii, ale třeba Johann Sebastian Bach, když měl nějaký ty své rukopisy, tak on tam měl prostě napsaný číslíčka, měl tam strašně moc zápisů, kde on vlastně dost často používal různý matematické metody, že se dostával k těm vlastně naprosto fenomenálním kombinacím, které mu tam vycházely. Čili to nebylo jenom to, že jak dneska je zvyklý říct, že měl nějaký strašně veliký talent a dar, on byl geniální.
ale současně věděl, že pro to řemeslo i ta matematika mu pomáhá. Takže pro mě matika je něco, co sice jako obdobně jako v tom ostatním, jako jsem diletant, jo, ale prostě tak nějak vždycky si to tak jako užívám, že to, co potřebuju, se v tom naučím. Mm-hmm. Yeah, ty jsi vám to zmiňoval v několika rozhovorech v minulosti, že obecně horory jsou tvůj velmi oblíbený žánr, stejně jako teda můj a Jirkův tady. Když vytváříš hudbu pro horory v poměru s ostatníma žánrama, je tam nějaký drastický rozdíl v tom, jak tomu třeba přistupuješ? Úplně. Úplně, to je něco jiného, protože v podstatě hudba je dvousečná zbraň. Jako a priori je to něco strašně silného emocionálně, dokáže to, je to manipulativní nástroj. Já vždycky, když někoho učím skládat, tak mu říkám, že vlastně to je ideální prostředek pro manipulaci. Ale současně u hororu hudba dokáže zabít jakýkoliv vlastně strach, jakýkoliv pocit strachu, když není použitá velice citlivě. Takže třeba co se týče... Já totiž nemám rád, když se mluvíme o hrách, tak já nemám rád jakoby tu separaci toho hudebníka s tím egem, co dělá ty melodie a instrumenty a pak mu to hraje ta filharmonie, ale já mám rád jakoby uvažování komplexně o tom sound designu nebo o tom audio designu jako celku a pro mě hudba je něco, co vlastně jakoby je rozšířením celé té zvukové situace, která tam je, takže tam patří vlastně jak ta třeba diegéze, že tam něco hraje v nějaké místnosti z gramofonu. Je úplně něco jiného, když hraje taková ta klasická stereo, quadro nebo 7-1 smíchaná stopa, která je jakoby jako zvenku. Takže, takže třeba když designujeme horor, tak hudba má dost jako malý slovo a používá se jenom v místě, kdy má skutečně jako někoho manipulovat. Kdežto mnohem zásadnější je, aby ta zvuková situace kolem byla natolik subtilní a natolik uvěřitelná, že člověk vlastně jakoby se cítí nepříjemně právě proto, že tam ta hudba není a že ho vlastně nezachraňuje. Mm-hmm. Že ta hudba najednou, když tam začne hrát třeba nějaká strašidelná hudba, teď by tam hrála hodinu, tak to se otupí, to je jak když říkáš od okola stejný vtip, takže vlastně ten audio design je mnohem důležitější a ta hudba je jenom jakási třešnička, která se používá v okamžicích, kdy jakoby tam má něco podtrhnout. Toto povídání o tom skládání a o hudbě obecně mi přijde hrozně zajímavý. Úplně vidím, že bychom mohli vlastně celý ten rozhovor strávit jenom tímhletím a možná se k tomu ještě i dostaneme prostřednictvím některých těch titulů. Ale přece jenom cítím, že bychom se měli vrátit v tuhle chvíli zpátky k těm hrám. Já bych byl rád, kdyby si ty sám třeba pro nás a pro naše diváky nějak zrekapituloval teďka teda historii studia CBE, která se začala psát teda v tom roce 2006, i když vy jste se přejmenovali, začali jste používat tu zkratku, kterou já jsem někdy použil někdy kolem roku 2011, pokud se nepletu. Jasně. Ale přece jenom, kdybys vypíchnul pár těch titulů, ten jeden toho jsme se dotkli, pak to byla určitě Julie, řekni nám o tom víc. Já to vysvětlím, tu změnu, jako to je pořád to stejný, ten cardboard box byla jako slovní, jako nebo taková naše interní vtípek na to, že prostě nemáme žádný prachy a tak prostě skončíme někde v lepenkový krabici pod mostem. Takže to byl jakoby záměr, proč jsme to, i jsme tak měli to původní logo s tím pravítkem. A my jsme vlastně, jak jsem už říkal, jsme jako první hru dělali toho Ducha v prostěradle, což jsme prostě, to byl hrozný punk ten vývoj, jo, protože my jsme tam prostě jako cpali nápady a úplně prostě, jak jsme byli úplně ve stresu z toho, jak nám ta velká fenomenální hra nevychází, tak jsme se rozhodli, že tam prostě dáme všechny možný ptákoviny, co nás napadnou, tak jsme tam taky dali. A neměli jsme absolutně žádnou sebekontrolu, prostě jsme to tam nacpali a ta hra vyšla. A paradoxně se ta hra pak přeložila do nějakých 12 jazyků prostě a v Rusku to vydal nový disk, prostě kompletně nadabovaný profesionálníma hercema. A pro nás to bylo absolutní jako psycho, protože my jsme to vzali fakt, jako, že pro nás ta hra byla absolutní fór jako ve smyslu toho, co jsme dělali. Takže nečekaný úspěch. Ale on to ani nebyl, jako já nemůžu říct, že by to byl úspěch, ale spíš jako takový to, že byli lidi, kteří takovou hru jakoby nám psali, že se jim líbí, tak to nás asi docela překvapilo. No ale pak jsme, když jsme vlastně dodělali toho Ducha, tak já jsem chtěl udělat takovou hru, což byla, pak to skončilo jako Julia, kdy se mě hrozně bavilo jako způsob nějaký narrativity a vůbec jako hrát si s tím vyprávěním jinak, než je to třeba v takových těch klasických adventure games, ale vlastně tamto vznikla taková zvláštní hra, která původně ještě v těch prvních nějakých prototypech byla tak jako napůl strategie, napůl taková nějaká adventure game. Pak se to hodně prořezalo a zbyla z toho taková puzzloidní příběhovka a dalo to hrozně práce, protože jako ten příběh tam byl docela jakoby zajímavý, si myslím, a pak tam byly prostě spoustu věcí, které třeba v těch hrách v té době nebyly.
No a to byla ta story s Lace Mambou, že jo, že jsme to prostě exkluzivně, si to od nás koupil britský vydavatel Podvodník, který vlastně jako by nás připravil všechny prachy a vlastně pak jsme jako ještě si zaplatili právníkům, aby oni to neprodávali. Takže to byl neslavný konec. Ale my jsme ještě současně ten stejný rok vydali další dvě hry. A to jsme vydali jakoby takovej puzzle hru, jako prequel, protože spousta lidí se v té Julii strašně líbil jeden typ takový jako minihry, takového puzzle. Takže my jsme vlastně na tom postavili celý takový, jako celou takovou hru. To byla taková jako věc, která tenkrát fungovala jenom na tabletech, to byla nějaká iOS věc. A pak jsme udělali vlastně upíry. Takže to jsme udělali zase jako takovou hru. Já jsem vždycky říkal, že nesnáším upíry, takže se mi hrozně líbí, že v té hře jako se snažíš jako ty upíry zachraňovat, ale furt chcípají, takže to je taková vlastně jako taková moje pomsta, ale myslím si, že to je pořád dneska, si myslím, že to je hrozně vtipná hra, ačkoliv je to prostě, říkám, je to takový úplně jiný typ jako hry, než normálně chceme dělat, ale jako takový, taková relaxace, jo, takový osvobození a ta to trošku schytala za to, že vlastně všichni čekali, že bude mít příběh a ona žádný neměla, to byla fakt jenom jako čistokrevná, jako taková hardcore puzzle hra. No a pak vlastně už jsme mysleli, že to zabalíme, protože my jsme zase nás cvičili nějaký německý vydavatel, objednali si od nás nějaký prototypy, nějaký demo, tak jsme dělali prostě rok na takových věcech a pak vždycky jako, že to pak nechtějí, nebo že zase jako peníze prostě chtěli desetinu nám dát. Prostě bylo to takový nějaký hrozně špatný. A já už jsem si říkal, že to balíme, že už prostě na to kašlem. A pak nějak jsme měli takový nějakou jako takový okamžik, kdy já jsem koukal, přišlo mi nějaký mail z toho Indiegogo, že uděláme crowdfunding. Tak já jsem říkal, tak uděláme crowdfunding. No a my jsme najednou získali nějaký peníze a jako nám stačilo tak na měsíc vývoje, ale motivačně to bylo to, že jsme teda udělali tu Julia Among the Stars, což byla vlastně naše první jako skutečně úspěšná hra, jo, kdy jsme jako začali mít pocit, že jako možná něco má smysl. Ale to byl remake té původní Julie. To původně měl být remake, jo, a pak se z toho stala vlastně dost jiná hra, jo, jakože kompletně jiný mechaniky, kompletně vlastně hodně změněný ten příběh, hodně změněný vlastně nějaký věci, takže pár věcí tam jako by zbylo z té původní Julie, jako vůbec ten koncept té hry, ale ta hra je jako byla potom dost něco jiného. Jak vlastně probíhal ten to pitchování na Indiegogo, když jste se rozhodli, že ten projekt vlastně jak se zpropagujete a ty peníze budete vybírat? No zase to byl hrozný punk, jo, protože my jsme vlastně jako udělali jsme nějaký green screen prostě na Favu v Brně, tak tam jsme se natočili prostě, já jsem ještě měl nějaký, prostě jsem skoro nemohl mluvit, tak jsme to tam tak nějak teda zbastlili, ale jako docela jsme se přitom nadřeli. Máme takový ty outtakey, jako kdy tam říkám, jako já už to nedám člověče, protože jsem přestával mluvit, jo, takhle. A zapomínal jsem, co vůbec chci říkat. No ale jsme to nějak dali. A pak vlastně jsme měli kampaň, která byla docela zajímavá v tom, že nám hrozně pomohli i lidi ze zahraničí, že bylo spousta lidí, kteří jako za nás jakoby kopali a pomáhali nám. No a pak jsme dělali takové věci, že jsme třeba jako s mojí ženou udělali koncert jako v rámci tý, jako live event, že jsme doma prostě v obejváku, já jsem tam měl HDčkovou kameru, ona je klavíristka, já jsem na načo, tak jsme hráli prostě takovou věc, že jsme tam dělali spoustu takových různých eventů, které tam byly, nebo jsme dělali live playthrough toho ducha, jo, a furt jsme uvažovali, jestli nám spadne nebo ne, protože já ještě ve stylu toho našeho punku jsem se rozhodl, že změním engine, jo, jako prostě, aby to běželo ve vyšším rozlišení, takže jsem vlastně, jsme to hrali na naprosto neotestovaným buildu a prostě takový jako fakt jsme chtěli, aby to byla jako, aby to byla sranda, že brali jsme takový náš poslední projekt, tak jsme to tak udělali. Kolik se nakonec podařilo vybrat? No my jsme chtěli nějakých 5000 a vybralo se 15. To jsme ještě nevěděli, o kolik nás zase odrbe náš stát, takže to bylo zase pak jsme jako ve finále vlastně z toho byla nějaký zlomek těch peněz, jako který se dali použít na ten vývoj. Ale jak říkám, my jsme pak se rozhodli, když jsme viděli, jako, jaká komunita vlastně to chce tu hru, tak jsme se rozhodli, tak to pojďme udělat pořádně. Takže jsme do toho docela zainvestovali a dělali jsme vlastně nějakých, já nevím, to bylo nějakých 18 měsíců jsme na té hře dělali. A udělali jsme tu Among the Stars, takže to nás jakoby nějak vytáhlo. No. No a poslední, co děláme teď, je Someday You'll Return a to vlastně jsme měli obrovský štěstí, protože jsme začali dělat a pak vlastně jsem měl zase takový jako punkerský nápad, že jsem viděl, že je taková ta creative media, ta evropské dotace na hry. A já jsem říkal, schválně, co by se stalo, kdybychom to tam poslali. A všichni to znamená, požádali jste jakoby o finanční injekci z Evropské unie. Tak. A všichni to strašně řeší a já jsem říkal, ne, kašlem na to, já nechci žádný poradce, prostě napsal jsem ten grant. Pak jsem se tady spojil s tou českou kanceláří média, vlastně, ty jsou strašně dobří, jo, musím fakt jako říct, naprosto špičkově nám pomohli.
A nepotřebovali jsme žádného prostředníka, odeslali jsme to a byli jsme tam jedni z nejlíp hodnocených, takže jsme vlastně dostali plnou tu dotaci, jak jsme žádali. Na základě čeho myslíš, že se ti tu dotaci podařilo získat? Protože to je určitě to, co spousta třeba těch kolegů nebo řeší možná, nebo možná dokonce i začínajících vývářů, kteří o té možnosti ví a říkají si, no ale na to nedosáhnu, protože to musím, co já vím, třeba udělat hru, která se bude v Bruselu líbit, nebo ten projekt musí být nějak uvědomělej. Hele, čím jsi je oslovil? Tam je pro ty začínající vývojáře, to je naprosto nedosažitelný, ne protože by neměli nápady, ale protože EU vyžaduje dost brutálně předchozí zkušenost takovou, to znamená, že po nich chtějí účetní uzávěrku za 3 roky, kde se musí dokladovat nějaký prodeje a tak dále a tak dále. Takže my jsme na to dosáhli úplně po haluzi, protože se prostě Julie prodávala dobře a ona nám to vykryla. Jo, ale kdybychom, protože oni chtějí třeba to, že oni chtějí 50% spoluúčast, auditovatelnou, to znamená, že vlastně fyzicky ti přes účet musí projít 50% těch peněz, ale oni ti těch svých prostě 50% nedají najednou, ale dají ti z těch svých 50% celku dají jenom 70 a 30% potom dávají jako až po úspěšném auditování. Takže pro malý vývojáře, který začínají, to je naprosto nedosažitelný. Ale na co oni dbají, je že to musí být příběhový. A tam my jsme měli docela štěstí, protože my tu naši hru situujeme za prvý do našich krajů, ale to, to není proto, že to bylo kvůli EU, to už dávno ten příběh byl napsaný v nějaký té iteraci. Ale může to být důležitý. Ale je to docela důležitý. Já si myslím, že oni mají totiž nějaký systém váh, kdy se rozhodují na základě různých kritérií a oni hlavně dbají na to, aby to byla příběhová hra. A určitě si myslím, že tohle mohlo zaujmout, že to není jakoby nějaká generická horror fantasy věc, ale že to vlastně je něco, co se dotýká takových hodně jako, řekněme, i osobních věcí. Jo, že to není jenom to zasazení, ale že to je to téma prostě jakoby řešení nějaký ztracený dcery někde v lesích prostě, která jako, a ten oni samozřejmě vědí, to nebudeme našim divákům prozrazovat, ale oni vědí víc, vzhledem k tomu, že dostali synopsi toho příběhu a tak, takže že oni jako mají nějaké indicie o tom, co vlastně se tam řeší. Ve své podstatě je to pro vás i takový malej test, že se stali nějakým vaším prvním publikem, ačkoliv tu hru nemohli hrát, tak tím, že si vyzradil něco víc té zápletky, co nebude budoucímu hráči ještě zřejmý, tak aspoň se smohl ty a jako celý tým trošku uklidnit v tom smyslu, že máte nějakou indikaci toho, jestli se vypravili správnou cestou možná, ne? Tak jo, ale to se jako ono vždycky těch nápadů nebo myšlenek může být plný pytel a pak je strašně důležitý, co se vlastně stane v tom reálu. Takže já jakoby jsem k těm konceptům hodně skeptický, jo? Že když prostě jako já slyším spoustu super nápadů a pak v realitě ta hra prostě buď funguje nebo nefunguje, že u nás třeba spousta věcí jako je teď v průběhu toho vývoje obětována, zase jiné věci tam přibývají právě proto, že ta hra vlastně jako sice byl nějaký původní koncept, ale ta hra potřebuje něco jiného. Vy jste, jak se říká Honzo, získali teda tu dotaci, měli jste ještě peníze z minulosti skrz vaše předchozí tituly. Je tady třeba ještě dodatek v toho, že byste chtěli pokračovat dál třeba přes crowdfunding a ještě to doplnit, nebo tady to stačí? Ne, jako jestli to stačí nebo nestačí, to je věc jiná, ale my jsme si užili s crowdfundingem dost a ono je to dvousečná zbraň. Tam je vždycky největší problém, že člověk nabere super komunitu, ale součástí super komunity je spousta velice hlučných lidí, kteří mají pocit, že tím, že přispěli $20, tak jim ta hra jakoby patří a mají vlastně nad tím kontrolu a někdy to je o nervy, jo? Když prostě začnou jakoby vymiňovat nějaké věci a začnou prostě jakoby i trošku, řekněme, ovlivňovat tu komunitu jako celek tím, že jsou vlastně ty vokální a my jsme to třeba řešili, když jsme dělali hlasování o podobě té postavy, jako té Rachel, tak jsme měli nějaký koncepty a oni si měli vybírat a pak nám to tam nějaký lidi začali úplně rozstřelovat, jo, a přitom my jsme věděli, že my můžeme strávit další půl rok a budeme prostě teda jít po nějaký ideální koncept, který potom v té hře je takový malý linkatý obrázek ve hře. Ale oni byli schopni nás na tom točit furt dokola a takže my teď si užíváme to, že je to super, že jsme si to jakoby tím prošli, ale teď je to vlastně, my teď potřebujeme tohle natolik osobní záležitost, zejména pro mě, že nechceme vlastně jakoby do toho pouštět lidi, kteří by to jako nějak jako divergentním způsobem nějak rozptylovali. Já myslím, že ti rozumíme už kudo to, že nejsi vlastně jediný, kdo něco takového zmiňuje v souvislosti s crowdfundingovými kampaněmi a tím, že se vývář pak ocitne v roli takového až rukojmího té komunity, kdy vlastně občas některý ty hodně ortodoxní fanoušci mají třeba pocit, že ten vývář musí být k dispozici neustále 7 dní v týdnu, 24 hodin denně a vlastně reagovat na jakoukoliv jeho připomínku a tu hru měnit podle jeho představ. V každém případě
ten titul je ve vývoji asi 2 roky, říkám to správně? No to ne, to už tak 4 roky. Dokonce 4 roky. No. A to, za tu dobu prošel nějakou proměnou, my jsme si tady o tom i v krátkosti povídali před začátkem toho vysílání. Přesto, ty si to sám taky zmínil, máš, nebo jsem pochopil, že máš pocit, že tolik ještě se o vaší hře u nás nepsalo. Jak by si představil někomu, kdo o Someday You'll Return ještě nikdy neslyšel ten koncept? Co je to vlastně za titul? Je to psychologický horor. A ono se to blbě jakoby klasifikuje, protože spousta lidí, když viděla ten náš teaser, což nebyl trailer, to byl skutečně jenom teaser, tak říkali, jo, to bude další Walking Simulator. A on to není Walking Simulator, on je to hra, která má spoustu různých typů gameplaye, takže je to jakoby trošku inspirovaný těma adventure games, ale není to adventura v žádném případě. A je tam, jsou tam prvky, jako je prostě herbalismus, je tam crafting, je tam nějaký prostě nějaký stealth, je tam prostě, jsou tam nějaký další principy, o kterých nechci mluvit, protože to bude překvapení. Ale co tam je vlastně nejdůležitější, že je to hodně jakoby interaktivní hra, že tam je jakoby hodně akcí, které je potřeba dělat, aby člověk vlastně tu hru mohl hrát. Takže není tam jediný, co tam není, tam nejsou souboje, jako ty se tam nemlátí ani nebojuje. No, já mám pocit, ačkoliv teda ty jsi nás nechal tady, nebo si nám tak velkoryse umožnil nahlídnout už do té aktuální verze, že možná z toho původního teaseru spousta lidí si třeba mohla vybavit tituly jako Vanishing of Ethan Carter. Je to i produkce, kterou se ty sám inspiruješ nebo kterou sleduješ při práci na tvým titulu? Já tyhle z ty hry samozřejmě všechny mám odehraný, jo. Ať je to What Remains of Edith Finch, ať je to Vanishing of Ethan Carter, ať je to další kupa her, ale jako úplně prvotní inspirací pro mě bylo něco jako třeba Silent Hill 2. Jo, jakože to je v podstatě pro mě spíš blíž tomu, ale teď nemyslím, že tam jsou prostě nějaký monstra, se kterýma se bojuje, ale spíš, jakoby, řekněme, ta významovost věcí, která mě tam jakoby v podstatě to i vlastně konec konců ten jungovský citát na začátku jako vyjadřuje, že tam skutečně my se snažíme o takový design hororu, kde vlastně každá věc, i když je třeba skoro neviditelná pro toho hráče, tak má nějaký význam. A to je právě to, že jsou tam vrstvy toho gameplaye, kde člověk to odehraje, má nějaký příběh, má nějaký z těch konců, nějakým způsobem to jako zakončí. A pak jsou lidi, nebo je tam spousta prostoru pro lidi, kteří skutečně chtějí do hloubky a začít si některé věci spojovat. S tím je spojený třeba i to, že my ten announcement, co teď děláme, tak to jenom říkám takový malý spoiler, tak třeba někdo bude mít čas a trošku se bude zabývat těma obrázkama, oni nejsou náhodní. A možná v těch obrázkách jsou nějaké nenáhodné věci. Takže to jsou vlastně věci, že to není jenom otázka té hry jako takový, ale to kódování se děje i v některých věcech kolem. A nám je v podstatě v této chvíli jedno, jestli to lidi dešifrují nebo ne, ale dešifrovatelný to je. Jenom abych to zasadil do kontextu, teďka natáčíme v úterý a příští středu, to znamená 2 dny poté, co ten Vortex bude mít premiéru, vy právě vypouštíte nový trailer a je to takový jako relaunch pro celý ten titul, znovu ho vlastně plně oficiálně představujete, pokud to říkám správně. My jsme ho ještě nikdy oficiálně nepředstavili, no to jo, je ta legrace. To video běží po internetu, a to video, totiž to video vzniklo tak, že já jsem ho dal na náš Facebook jenom a nic jiného jsem s ním dal nedělal. A ono se nějak chytlo, jako no, někdo vidíš, si to všiml. No a vlastně ten teaser, co šel, tak jako je úplně, to je vlastně úplně ten pre-alpha kvalita té hry, když jsme začínali a to jsme ještě ani nepoužívali motion capture, ani jsme prostě jakoby neměli profesionální 3D modely těch postav a rukou třeba a tak dál, takže ono, neměli jsme tam vlastně jako profesionální animace, takže ono to je jako, ono to je skutečně jako úplně jinde kvalitativně. Takže my to vlastně teď budeme oznamovat s tím, že se spouštějí nové stránky, jo, ve středu bude tam ten teaser, teda ten trailer už a v podstatě další věci, které už budou k dispozici na těch stránkách, jako aktuální screenshoty, jak ta hra vlastně vypadá. A to, co vlastně jsme si dneska ukazovali, tak to je tak více méně už jakoby asi tak finální vizuální kvalita té hry, i když samozřejmě bude tam spousta drobných změn, ale jakoby takhle ta hra bude vypadat. A vy jste, Honzo, dlouhodobu fungoval ve 2 lidech, jak je to tady v tom případě? Už vás my jsme pořád 2 a s tím, že na některé činnosti jsme si díky třeba tomu grantu mohli dovolit si zaplatit nějaký outsourcing, to znamená, máme nějaké jako kontrakty na právě na nějaké typy činností, kdy třeba ty postavy jsme si nechali profesionálně udělat, jo, které tam jsou, čímž prozrazuju, že to není hra, kde člověk chodí sám po lesích, ale skutečně tam potom bude tak jakoby po vzoru Silent Hillu potkávat dost podivné postavy, takže jako je to, jakoby tohle to máme vlastně zpracovaný
A pak samozřejmě jako s Laurou, to je taková, ona je tak jako na pomezí, protože s ní spolupracuju právě už od dob Destiny's, ona je spisovatelka američanka, ta se stará o to, aby ty moje anglické texty zněly anglicky, jo? To znamená, aby to... Pak jednu věc, kterou jsme na to neskutečně hrdí, je, že se nám podařilo se domluvit se studiem Omuk, což já nevím, jestli jste o nich slyšeli, oni vlastně to je dubbingový studio, oni Anglie, Amerika dělají třeba Horizon Zero Dawn a takovýhle hry, takže oni vlastně dělají na téhle Ačkový produkci, ale oni jsou hrozně vstřícní k těm nezávislým vývojářům a tím, že jsme vlastně, že máme nějaký rozpočet, tak jsme se s nima mohli domluvit na to, že prostě budeme mít i tu velice profesionální kvalitu toho hlasu. Že na tom ta hra taky hodně stojí. Už tady několikrát padla zmínka o sérii Silent Hill a je tady ještě minimálně jedna podobnost nebo takový bod, na který ty sám si mě v souvislosti se Silent Hillem a vaším titulem upozornil, ale nevím, do jaký míry teďka o něm můžeš ty mluvit, tak jenom naznačím, že se to týká toho prostředí a nechám na tobě, nakolik otevřený teďka chceš být a co chceš třeba k tomu říct. Já k tomu řeknu jenom to, že to prostředí se mění a ty změny nejsou náhodné. jako ostatně nic v té hře. Takže. Honzo, když jsi měl pár Silent Hill, podle mě člověk jako ty musí mít hromadu referencí z knížek, z filmů, můžeš ještě zmínit nějaký třeba jako zdroj inspirace právě z těch trošku odlišných typů zábavy a médií? No, knížky, filmy, hudba. Určitě. Třeba když bychom začali od Kafky a jeho Proměny, tak tam určitě některé podobnosti tam určitě naši hráči najdou, ale je tam samozřejmě strašně moc té inspirace zvně od toho, že prostě jsou tam inspirace od sochařů, jako je Matyáš Braun, jsme si tam třeba něco ukazovali, nebo co je třeba z vizuálna, tam jsou tam takový vyloženě munchovský výjevy, takže jako tam je jakoby, taková inspirace tam je. Co je vlastně asi pro nás úplně klíčový, my chceme, aby když někdo jde tím lesem, jo, tak aby se cítil jako v českém lese. Že to není ten skandinávský les, že to není ten americký les. A to jo? Funguje, to musím teda jako potvrdit, že ale, jsem to tady chtěl taky vypíchnout. Ale že tam je fakt to český turistický značení, který mimochodem jako je jedno z nejzajímavějších a nejlepších na celém světě. Čo, český vynález, pokud se nepletu. Já si nejsem jistý, jestli začalo úplně v Česku, jako u nás, ale je to vlastně, byli jsme jedni z prvních, kde se to zavádělo. A je to vlastně takový ten pocit, i toho, že člověk fakt najde třeba nějaký ty pneumatiky pohozený uprostřed lesa někde na místě, kde se člověk fakt jako ani nemůže dostat prakticky. Jo? A jako my chceme, aby to byl takový ten pocit opravdu za první té vertikality, že se teda leze do kopce a sleze z kopce a je to takový ten. A ono to hodně je daný tím, že my vycházíme z těch reálných jakoby lokalit, že to vlastně to je fiktivní mapa a uvnitř jsou zasazené reální místa. Když si někdo budete chtít vzít baťůžek, tak se tam můžete jít podívat, jo, můžete se podívat, jak to vlastně, jak se to liší od toho. No, schválně jmenuji konkrétně, protože u té mý ukázky si mi takhle o tom trošku povídal, kam přesně nás ten titul zavede, respektive jaký konkrétní vlastně, místa uvidíme. Je to vlastně taková průnik dvou lokalit geografických, jsou to chřiby, které jsou vlastně tam Uherského Hradiště, jestli to tam znáte, Koryčany, prostě takové, takže jsou tam, třeba se tam dá vylézt na kazatelnu, což byla taková jako poměrně známá a ona dokonce fungovala jako kazatelna. Dá se tam navštívit taková ta kaple svatého Klimenta, kde prostě dokonce existuje dneska taková ta urban legend o tom, že tam vlastně Cyril s Metodějem schovali nějaký prostě pozůstatky, že to tam z Velehradu přenesli a tak dále. Čili to místo má hrozně velkou historii, která jde do nějakého 9. 10. století, jakoby taková ta zapsaná. A my vlastně dost často i s tím trošku pracujeme, ale to bude překvapení. No a pak se tam do toho promítá takové to Hřensko, jo, takové ta oblast, nebo jak je to České Švýcarsko, takové ty vlastně ty masivy skalní, takže my jsme to promítli. Tohle to je z takového lapidárního důvodu, že Lukáš vlastně vyrůstal tady v těch chřibech a já jsem z Liberce původně, takže já jsem vyrůstal tady v Chřibský prostě, paradoxně, že chřiby Chřibská, ale to je Chřibská je tady právě na severu, takže já zase jakoby hrozně moc mám z mládí tady tu jako krajinu zaseklou. Já musím jako potvrdit ty tvý slova, už jsme se toho tady dotkli před chviličkou, že to ta první asociace, která člověku naskočí, když sleduje tu hru, jsou právě tituly jako What Remains of Edith Finch a Vanishing of Ethan Carter, ale to, co to odlišuje, je skutečně ta lokalita a to bytostně český prostředí, že člověk nemá pocit, že to je jenom nějaký lehce povědomí, ale okamžitě se cítí jako u nás.
A teď, když je to, což v nějakých hrách už jsme viděli, a teď, když je to jako nalepený a spojený s tou hororovou atmosférou a vlastně vidí člověk ty hororové výjevy, který si zvyk vídat v těch titulech, ale najednou se to děje u nás a je to všechno mnohem tak jako živější a představitelnější, tak to je něco, co je samo o sobě dost osvěžující a nový pro mě. Honzo, ještě zpropovat, na jaké platformy hra vyjde? No, tak my bychom hrozně rádi a plánujeme to, aby to vyšlo na samozřejmě Windows, PS4 a Xbox One, to je náš jakoby takový cíl. A pak se uvidí, no, jako je to, bohužel, dost často se nás lidi ptají, bude ta hra ve VR-ku? A já říkám, ono to je hrozně těžký, protože ve VR-ku pořád není dobře vyřešený pohyb. Jo? To samozřejmě u věcí typu opravdu špičková Beat Saber, ten problém není, protože se na místě nějak se hýbu, ale u něčeho, kde opravdu musím zdolat nějaký terén, to jako fakt funguje blbě s tím kontrolerem. A druhá věc je, že my vlastně jako používáme hodně třeba pokročilých efektů vizuálních a nějaká konverze do VR by znamenala pro nás hrozně moc jako vůbec ořezání těch efektů a vůbec toho ty vizuální kvality. Že my tam skutečně hrozně moc se snažíme pracovat s takovými jemnýma efektama, světelnýma a tak dále, takže on to žere výkon. Tak. Takže zatím neplánujeme VR. Co se týká předběžného data vydání, že tak ještě se možná brzo ptát, co hledem na to oznámení. Máte třeba představu, alespoň nějakou high level, kdybyste chtěli hru vydávat? Určitě chceme vydat hru v příštím roce, tam jako přesto nejde vlak. A já si myslím, že když se nic špatného nestane, tak bychom to jako do půlky příštího roku mohli zvládnout. Takže tak nějak jako velice orientačně, ale může se to posunout doleva doprava, to je v této chvíli těžko říct, ale určitě to musí být příští rok. Vy jste byl, Honzo, na rebootu v Dubrovníku, kde se předávala řada cen pro indie vývojáře a obecně k tomu všemu schonu kolem konferencí. Právě se ještě mohli hráči vyzkoušet různé hry na to stanoviště přímo tam. Vy jste si odnesli řadu věcí. Popiš nám, co všechno jsi ty vlastně získal, nebo ty a studio jako takový právě za vaše hry. No, my jsme tam získali jako něco, co nás dost překvapilo, protože jsme získali hru roku, což je ta jakoby hlavní cena. Jsme nečekali a my jsme teda nečekali ani to, že získáme Visual Excellency Award, ale to jsem přál Lukášovi, protože Lukáš je grafik, takže si to zaslouží za tu šílenou práci, co do toho investuje. A my jsme vlastně získali ještě další dvě nominace, my jsme dostali jako 4 nominace, 2 jsme proměnili v ceny a 2 byly vlastně ještě za Special Selection a za Outstanding Gameplay. Takže vlastně jakoby pro mě hrozně klíčové věci, které jako mě potěšily, že jsme teda nominovaní a že jsme. Nečekal jsem teda, že v té záplavě titulů, co tam vlastně soutěžili, takže jakoby získáme takovýhle ceny, protože mě osobně se tam úplně strašně líbila hra, která se jmenovala Wasteland Golf. To byla taková depresivní hra o panáčkovi s jetpackem, jak v takový zdemolovaný krajině prostě odpaluje golfový míček třeba do záchodu a tak, jakože fakt jako úplně neuvěřitelná věc. Ale stalo se, takže nás to hrozně potěšilo. No a samozřejmě jsme si odnesli, tím, že jsme tam měli vlastně 2 dny v kuse, nebo skoro 3 dny v kuse, jsme tam byli na stánku, jako jsme to tam ukazovali, tak hrozně moc zpětný vazby a neuvěřitelnou motivaci, protože každý, kdo tu hru tam hrál, tak jakoby v podstatě u toho vydržel, že to nebylo takový to, že se to vyzkouší a jo, ok, tak jdu pryč, ale že jako do toho byli natolik ponoření, že nás to motivovalo. Spoustu věcí jsme spravovali, protože vždycky, když vidíme, jak to někdo hraje, tak se mu do toho snažíme nekecat a pak vlastně opravujeme další 2 týdny věci, které vidíme, že tam jako nefungují a chceme. No. Můžeš pro zajímavost zmínit třeba nějakou takovouhle i klidně drobnost, nemusí to být nic velkého, co jsou, jste si vypozorovali na těch hráčích, že dělají nebo nedělají. Úplně perfektní věci, protože my tam třeba máme jako smartphone, se kterým se dá operovat, tam chodí tam SMSky na něj, dá se na ně odpovídat, je tam prostě mapa tak. A s tím smartphonem se dá chodit. A v principu se s tím smartphonem dá i běhat. Jenomže to prostě dělá hrozný takový vizuální bordel, jak se tam komíhá ten smartphone, je to vlastně na nic. Takže my jsme udělali to, že třeba když se hráč rozběhne, tak když jde normálně, tak může chodit s tím mobilem a když se rozběhne, tak ho automaticky schová. Takže takový jakoby úplný detaily vlastně, který tomu pomáhají, nebo tam, kde jsme viděli, že hráči třeba se zaseknou úplně a teď nevědí co, tak jsme třeba textací v těch dialozích nebo v těch monolozích pomáhali, jako trošku jsme a hned jsme viděli vlastně tu zpětnou vazbu, že další člověk jakoby na to zareagoval. Takže jsme jakoby takovéhle drobnosti nebo někdy jiné drobnosti jsme vlastně udělali. Takže to jakoby jsou opravdu stovky a stovky takových malých úprav, kterými si vždycky napíšeme do Trela a pak vlastně jako jak vyvíjíme a máme chvilku čas, tak se to snažíme do toho nějak udělat. No. To stejné, teď jsme byli v Třeboni, tam Nemlich to stejné, zase jsme viděli nějaké věci a hned jsme jako do toho zanesli. No. Už jsi sám říkal, že samozřejmě taky hraješ tenhle ten typ her, že je máš rád. A co konkrétně v poslední době tě třeba zaujalo, jaký tituly se ti líbily? V poslední době, jo, já v poslední době teda
kromě teda What Remains of Edith Finch, kterou jsem hrál poměrně nedávno, jsem to hraju maximálně šachy, protože já fakt kvůli tomu vývoji nemám moc čas. Chápu, možná trochu nevhodná otázka, ptát se během takového jako období, jako že no, co si zahraješ? Docela se těším, až vyjde Asylum, argentinský od Agustina Cordese, to si myslím, že bude jako docela velice ambiciózní projekt, který vychází. Já jsem taky teď, když jsme u těch horů, já jsem vlastně pomohl docela intenzivně s Midnight Horror, což byla vlastně hra Jonathana Boxe, vlastně taková jakoby mezikapitola po Lost Crown, tak on udělal takovou, jakoby, takovou epizodu, tak jsem mu vlastně většinu toho naprogramoval do toho, takže to jsem ještě teda si zahrál, protože jsem to programoval. A jinak se teda přiznám, že teď absolutně jako absolutně na ty hry nemám čas, no, to je takový těžký. Tak to je možná taky dobrá motivace, že opak tu hru dokončit, protože tam přijde jo. Aspoň nějaký krátký období klidu, ve kterém si dopřeješ. Já mám prostě už stovky her jako, jako v tu playlistu a nejsem schopný se k ním nějak dostat, no. A samozřejmě, když se nebudeme bavit o hororech, tak jako absolutně fenomenální hra, kterou jsem teď hrál za poslední dobu, jedna z nejlepších pro mě teď, jako tak to na mě víc rezonuje, Kentucky Route Zero. Mm-hmm. A to je prostě takový, tak nádherná hra, že jako to musím říct, že ta mě docela vzala, no, jako jsem nečekal, že. Tak to je taková z těch poslednějších her, no. Mm-hmm. A jinak teda, no, teď vyšel Outlast, jako ten nový Resident Evil vyšel a takový ty, teď toho vychází hodně, ale někdy, no, v příštím životě. Naši život děláte všechny hry a budete bohatý a úspěšný. Jo, bohatý a slavný, no. To se samozřejmě, to přijde, to všechno přijde. Honzovi, moc krát děkujeme za rozhovor, já osobně. Hele, já díky. Za Jirku ti přejeme hodně štěstí, nebo vám přejeme hodně štěstí, protože to zní všechno hrozně fantasticky. A kdyby to všechno znělo, bylo dopravdy takhle jako jednoduchý a krásný, jak to popisuješ, tak bude tolik hezký her, že nebudeme ani něco hrát dřív. Hele, to je nejkrásnější období, teď zatím se ta hra všem líbí, potom až vyjde, tak už to budu jenom kritizovat. V každém případě já myslím, že se tady ještě určitě někdy potkáme, ať už třeba bezprostředně před vydáním té hry, anebo po ní, abychom si popovídali o tom, jaký to teda bylo jí dokončit a jasně. Jak se jí dařilo, jak říkal Petr, moc krát díky. Že jsi k nám přišel, bylo to moc milý povídání a zase někdy příště. Ahoj. Super, díky. Ahoj. A my jdeme na další téma. Máme po rozhovoru a řekl bych dalším hodně zajímavým rozhovoru, takže doufám, že jste se zase dozvěděli něco nového, načerpali jste nějakou motivaci a zjistili jste, jak to vlastně funguje. A teď už se pojďme přesunout do závěrečního bloku tohohle dílu Vortexu. Budeme si opět povídat tak nějak, co nás napadne, ale jednou z těch věcí, kterou bychom měli a museli rozebrat, je to, co jsme pro vás streamovali premiérově, to byl State of Decay 2, samozřejmě tady druhý díl, který vyjde 22. jestli to říkám správně. 23 dokonce myslím. 23 květen. Mohli jsme to pro vás streamovat poměrně ve značným předstihu, tak jsme se prostě rozhodli, že to jako bochnem. A pořád určitě platí to, co jsme říkali i na konci toho streamu. Určitě se vyjevte v komentářích, jestli jo, nebo ne, nebo jako dobrý, nebo jako špatný. A určitě nás bude zajímat tenhle feedback, protože stejně jako všechno ostatní, tak nějak zkoušíme, zjišťujeme a prošlapáváme si tak jako cestičku, abychom věděli, co pro vás dělat a co nedělat. Nicméně, my jsme o tom s Jirkou mluvili poměrně hodně v rámci toho vysílání. Petře, teď je... Měl možnost hlava zombí na tvojí straně. Podlouhujeme zahrát novou hru a je to tak jako nezvyklý hrát něco, co jako nejenom teda ještě nevyšlo, ale co... Jenom tě myslím upozorním, úplně... nevím, kdy to přesně vyjde. No, to je dobrá otázka, vlastně my jsme... Hele, pokud by tohle mělo vyjít o víkendu... Ne, no jasně, takže ale nebudu moc konkrétní. Embargo padá ve čtvrtek, takže v pohodě. Aha, dobrý, tak už můžeš i hodnotit. Můžeš svobodně o tom mluvit. Hele, já jsem na to vlastně docela čekal, protože my jsme se o prvním, jak se to jmenuje, State of Decay bavili to... v minulosti. Koukám, že jsi čekal. Mluvili několikrát tady s Jirkou. Pro mě to byla tehdy taková docela jako pěkná myšlenka jako reálního survival zombie hororu třeba. No, ale jo, dalo by se byly tam určitý náznaky, nějaký potenciál, který mě se prostě líbily v tom, že ty prostě se musíš starat o své postavy. Je to reálný sandbox, je to kombinovaný s nějakým přežíváním v tom smyslu, že hledáš prostě zásoby a podobně. Nicméně tehdy ta myšlenka padala prostě na prdel na tom, že ta hra byla fakt rozbitá. Bylo jako to, na tom se shodovali všichni, ta hra prostě byla opravdu ve špatném stavu. Byla ve špatném stavu pak i v té portované verzi pro Xbox One, kde vyšla trošku optimalizovaná, trošku lepší, samozřejmě hezčí. Ale pořád jí scházelo takový ten level polish, který mají prostě hry, které jsou first party. Byla to prostě malá nezávislá hra. Byla to malá nezávislá hra od Undead Labs, hry se jmenovala vlastně. I když to bylo studio složený z lidí, kteří už jako hry dělali dlouhou dobu a byli docela zkušený. A druhý díl toho, já jsem si o to sliboval v podstatě to samý, jenom vyhlazenější, lepší, čistější, méně rozbitý. Což musím říct, že se nakonec nestalo v tuhle chvíli, jo? Že jsem vlastně do určitý míry zklamaný tím samotným jako provedením. Je tam víc obsahu, ano, tři mapy, které jsou velký, každá z nich je velká, jako já nevím, ta oblast v jedničce, což je samozřejmě do určitý míry super. Nicméně ten obsah samotný, ta povaha toho obsahu je téměř totožná s prvním dílem. Bavíme se o nepřátelích, které jsou vlastně stejný, nepřibylo téměř nic nového. Kraftění,
stavba základen, nebo ta je docela nová, ta je docela upravená, ale pořád je prostě velmi základní a v porovnání s prvním dílem to vlastně není žádná velká změna, když se vezme kolem a kolem. Je překvapení, jak moc se to tomu podobá, nejen mechanismama, ale opravdu i na pohled. A vzhledem to tady po vysílání, že ve streamu jsme nemohli hodnotit, tak už tady zaznělo, to glosoval s tím, že je překvapený, jak ta hra vyhlíží. A já hrozně nerad tohleto slovní spojení jako používám, ale ta hra opravdu vypadá trošku jako z minulý generace. Vypadá hrozně. No. Že ta grafika jako teda opravdu není top notch, nepůsobí to jako Unreal Engine 4. A společný, jako do mrtě to má, ty se o to taky otřel. To jsou ty rozbitý animace, glitche, ty špatný jako kontakty při soubojích, kdy ten souboj promáchávají ty postavy a není to jako účely, to zjevně chyba, přivádí to tě to spoustě frustrujících momentů. Tady to, jako, to nejsou chyby jako vizuální, by si řekl, jo, to je ošklivý, ale hraješ, ale to ti vlastně vysloveně vytáčí, protože ti to ovlivňuje tu hru samotnou. Jo? Prostě typicky ve hře jezdíte autem, že? Což je asi nejlepší a nejnutnější nějaký způsob přepravy. Jenže hele, kolik aut já jsem rozsekal na neviditelném patníku, kolik aut mi zůstalo prostě vyset na kolik zaseknutý v něčem a podobně. Jako to tě prostě donutí se fakt ptát, proč to vlastně teda hraješ. Koleji jsem to taky viděl, to je koleji, jo, blbej hele, nápad. To fakt jako, koleje jsou to absolutní, jako je fakt jako absolutní tragédie. On to zkusil zkušenosti jako kamarád. To tě neboh na auto, ale tady jakoby i řada věcí, které jsou prostě fakt špatně. Třeba typicky to se mi stalo, myslím si, že dneska po tom, co vyšel, dneska vyšel patch, kdy natáčíme, který je docela velký, asi nějaký 6 giga, takže tam očividně je řada oprav a věcí, které jste viděli třeba ve streamu, který tady já jsem zmiňoval nebo zmiňuji, už nebudou úplně platný. Nicméně my jsme to hráli ve stavu, kde jsme to hráli. Se dějou věci třeba v tom stavení základní, kdy si postavíš nějaký příbytek, typicky nějaký tu komponentu, třeba kuchyň. Jasně. A když ji rozvíjíš, tak ona nefunguje úplně dobře ve všech typech těch základů. Tak se mi stalo, že jsem se třeba postavil, ona se rozšíří a ty nemůžeš vycházet. Takže postava já zůstane zaseklá zaseklá podobně. A takových jako věcí je tam prostě spousta, jo. To, že tě třeba zombíci pršejí z nebe, když jedeš autem, tak oni prostě se objeví někde ve vzduchu, viděl, že jsou spadnou, říkám, co? A nebo mě tam jenom prostě levitoval, opravdu, ale jako vysoko, že třeba ve vejšce, já nevím, takových těch vysílačů. No, že tam najednou jsem jel a koukám nahoru a tam prostě postava vysílá. Právě. A v první hře se dalo tady dost víc na to, že jsou malí, ještě to neznají. Tady jsem už trošku počítal s tím, že když máš za zádama Microsoft, který to očividně trošičku podporuje, trošičku dost asi, tak bych jako si troufal tvrdit, že tady to už bude ten nejmenší problém, že to bude třeba obsah, že to bude velikost nebo novinky, ale to ten technický stav, který mi vodí. Jako bereš mi to z úst, já taky Zdeňku schválně mi řekni, teď to jste museli mít přece všichni a zřejmě i diváci pocit, že teď, když je to jako opravdu first party věc, i když třeba od nějakého studia, který může být nezávislý, takže to dostane tu prvotřídní nejlepší péči. Já věřím, že ty kořeny se měly promítnout a to, že to jakoby není 3Ačková hra i v té ceně, ta je jako sympatická cenovka, stejně jako to, že ta hra je v Day One prostě v Game Passu, ale jako, nečekali jste víc? Jako, hele, já jsem to říkal po té, co jsme plnili ten stream a co jsem tu hru viděl, protože já jsem měl čas jí zahrát jakoby předtím moc. A jako jo, já jsem jako překvapený tím, jak vlastně to divně vypadá. A zase, jo, v tomhle tom žánru existuje jako zajímavá konkurence, která je minimálně srovnatelná kvalitou, ale už má třeba i vybudovanou nějakou komunitu, takže je na tom vlastně mnohem líp než State of Decay 2. A vlastně nevidím moc jako prostředků a vlastně jako argumentů, proč by vlastně někdo se o tu hru měl nějak extra zajímat. Jo? Protože jako ono to je, ale jako zábavný, jo? Ten, ta je to, jako hraje se jasně, to dobře, když to není rozbitý, ta kooperace jako je prostě zásadní, jo? Upgrade, ta protože tam lidi všichni jasně říkali u té jedničky ta hra, krom toho, že je rozbitá, tak všichni se shodli, že je opravdu velmi dobrá. A jediný, co jí jako chybí ve smyslu kromě toho, to kromě je velší grafiky, to je nějaká forma multiplayeru. A ta tady jako teda dostala jako opravdu poprci jako velkou. To určitě. Na druhou stranu problém je ten, že já jsem to věnoval nějakých asi třeba 8 hodin, možná téměř 10 hodin. V domění toho, že čím díl budeš hrát, tím více ti jako otevírat nějaký cesty, nějaký jako řekne ne, větší cíl. Po pár hodinách si viděl všechno. Což je ten můj problém a mám pocit, že jo, hele, vždycky projíždíš prostě mapu, objevuješ ty jednotlivé lokace, prozkoumáš, bereš baťoch, vedeš zpátky na základnu, tam to vynosíš, jedeš dál. To je prostě taková jako nějaká jako jádro toho, co ty tam ráno děláš, a to se bohužel nebude měnit nikdy, jo. Hele, to máš fakt pravdu, protože já jsem říkal Zdeňkovi, zlíbí se mi, že po tom úvodním tutoriálu, když chceš, tak v podstatě jako okamžitě můžeš začít hrát. Ta hra tě sice říká, jako tuhle holku bys měl vyléčit a tak dál, ale víceméně tě neomezuje a ten svět se ti otevře a můžeš hrát. A tak za 2 hodiny jsem mám pocit, možná dokonce za hodinu, i skoro s tom streamu, mám pocit, jsme to stihli, si vyzkoušíš jako velkou část toho, co to nabízí. Samozřejmě nepostavíš všechno, nevyrobíš všechno, nemáš vypiplanou základnu, nerozšíříš ji o ty další části nebo jenom trošičku.
Ale kámo, já jsem měl při 3. hodině, 4., 5., 6., 7. opravdu skoro stejný pocity a už mi přišlo, že jenom jako málo co mě překvapí, nebo že se neobjevují už nový prvky v pravém slova smyslu, jenom se dostávám k těm, kterými byly na začátku představený, ale ještě si mi nemohl využít. A to já si právě myslím, že ten koop tady to nevyřeší. Pánové, nechci jakoby úplně utínat tuhle tu vaši debatu, ale jenom proto, že samozřejmě ještě chystáme nějaký jako ucelenější hodnocení, ať už v rámci nějakého dalšího dílu našeho vidcastu, anebo pak v separé videu nebo k nějakým pokecu, ještě pak konkrétně, tak už bych to utnul, jo, právě proto, aby jsme nevystřílili všechny munici. Ani ready na žádný verdikt, ještě to bude hrát. To je ta druhá věc. To může změnit. Takže já bych opravdu tolik ke State of Decay 2 stream a nějaký vaše bezprostřední dojmy doplníme, ještě pak samozřejmě nějakou fundovanější recenzi. Jirko, ty si říkal, že máš dvě nějaký super krátké věci. Jsou to úplný drobečky. Minulý týden jsem říkal v souvislosti s Donkey Kongem, že vlastně už nějaký čas se ví, že studio Retro nebude pracovat na titulu Metroid Prime, na té čtyřce, a že se neví, co dělají. A teď se zjistilo, že zřejmě dělají nějakou závodní hru se Star Foxem, nějaký Star Fox Grand Prix, vypadá to na něco, jako bylo F-Zero od Nintendo, nebo možná jako byl Diddy Kong Racing. Prostě samozřejmě všechno jsou to nějaký spekulace a úniky, které jsou ale potvrzený z víc zdrojů. Zase se svojí troškou do mlýna přišel i britský Eurogamer, který taky jako řekl ano, tohle to je relevantní, takže možná odtud vítr fouká. To není asi velká věc pro většinu našich diváků, zmíním to spíš kvůli tomu, že to je taková náhoda, že týden potom, co jsme to řešili. To druhý je taková jako zajímavost na závěr, na odlehčenou, i když z herního průmyslu. Narazil jsem na poměrně vtipnou historku. Myslím, že s tím příběhem nepřišlo nějaký herní médium původně, ale takový nějaký jako technologický web nebo lehce mainstreamový, víc zaměřený na casual hráče. A sice, že mám pocit v Ohio, nebo v Oregonu? Oregonu? Myslím v Ohio. Existuje obchůdek, který se jmenuje Epic Loot Games a prodává deskové hry. A tenhle ten obchůdek je teďka v posledních týdnech a měsících zavalený. A jeho majitel, což je v podstatě jeden člověk, který opravdu tam fyzicky ty telefony zvedá, úplně zdecimovaný, protože mu volají nespokojený hráči Fortniteu. Když scháníš telefon do Epiku, tak totiž se ti Google vyhodí tenhle telefon, protože, jak si asi dokážete představit, firma jako Epic podporuje samozřejmě nebo poskytuje pro Fortnite podporu, ale ta rozhodně není na telefonu a oni dobře ví, proč, protože když svoji hru hraje milion lidí, tak prostě nechceš vyřizovat jako stížnosti na mobilu. Takže oni mají fora, mají maily a tak dál, všechny tyhle ty diskuze, ale telefon nemají. A když někdo vygoogluje prostě Epic Games a prostě telefon, tak se ti zobrazí tohle a víme, jaký lidi jsou, že prostě nedávají pozor. No. Celý dny prostě telefon nepřestává zvonit, ten člověk je úplně hotový. Samozřejmě vám nemusím vykládat, že ty telefonáty nejsou vůbec milí a že tam ty lidi nevolají, aby poděkovali za hezkou hru, ale že prostě děti vzteklí, který prostě tam ho akorát seřvou, že mu prostě padají servery a jeho hraje na hovno a položí to, nebo tam volalo nějaký dítě, že prostě matka ho chce odvíct psychologovi, protože nezvládá jako agresi, protože něco kvůli hraní házel ovladačem, ale on jako chce, aby ne a aby mu tu hru pustili. No prostě takový ty důležitý příběh těchto těch asociálních. A zákazníci prostě se ti nedovolí, protože něco chtějí vytrát. Přesně. Tak to je jako takový, jako jak to taky může dopadnout, prostě když tvoje jméno shodou okolností připomíná jméno nějakého jiného subjektu, a že to je vlastně jako úsměvná historka, ale s tím člověkem opravdu jako soucítím a je mi ho líto. Že k tomu přišel prostě jako slepej k houslim a jako nebere to konce. Potom co jsem viděl, funguje customer support na hrách a co ty lidi musí snášet, tak vím, že tady to je ta nejšpinavější práce, kterou můžeš ve hrách dělat. Být na supportu. Ale tam seš možná Epic Loot Games. Tak mám branč někde poháru. To je šílený, ty lidi jsou prostě zvířata kolikrát. Bohužel oni jsou to opět takový jako bolavý. No. Každopádně to byla ještě nějaká novinka od tebe. Ne, to bylo poslední. Hele, já mám jednu jedinou věc, když jsem dneska na Gamespressu, což je takový portál pro novináře, kde se agregují tiskové zprávy a takovéhle věci a mají tam vstup jenom jako lidi od médií, když to řeknu takhle, tak při hledání tiskovky Rage 2 jsem tam narazil na tiskovku, která podle mě ještě teď jako úplně nějak jako neproletěla, minimálně teda v tom úterku nebo úterního podvečera, neproletěla jako webama, a to, že oznámili F1 2018. Jo. Se všema detailama, gameplay nějaký tam je, nějaký detaily o herních modech a tak dále. Vyjde to v srpnu. Tak, vyjde to v srpnu, ale já jsem to nečet, já jsem fakt jenom jako okay, na to se podívám. Takže určitě v nějakých následujících dnech, to znamená, vy pro už to sledujete, přesně tak, v minulých dnech, tak už se to asi pravděpodobně někde objevilo, protože já tu sérii mám rád, sleduji dlouhodobě, takže určitě nějaký video tak střelím na tohle téma.
zajímavá věc, ale nemám žádný jiný detaily, to si pošetřím do videa nebo na příště. Co ty, Peťo? Já nemám nic, já musím už domů, protože mám doma teďka vodu v koupelně, takže potřebuji rychle jít a zjistit, v jakém stavu. Jsi napustil vanu už ráno a doufáš, že zůstala voda teplá. Někdo mi napustil vanu, já jsem si to úplně nevěděl. Přes strop. Mám takový jako problém se stropem doma v koupelně, kde ale jsou divné stupačky. Ale když nad sebou ubytuješ prostě tu rodinu s, jak se to jmenuje, ten film Konec vodníků v Čechách? Nebo jo, jo, to mě v podstatě jako dedosují lidi z baráku celého svojí vodou, protože já jsem v prvním patře a oni mi posílají vodu dolů a já to odnáším. Jak utopit doktora Štrikra. Já jsem nejsem doktor, ale utopím se tak. Chudák doktor. Takže my to zakončíme, protože tady to byl Vortex 35, samozřejmě jubilejní. Teďka už oficiálně 35, už se nebudeme opravovat. Musíme tady zníkovi nasypat pořádnou soudora, aby to ocenil. My vám samozřejmě děkujeme za dívání. Tak, určitě. Hele, házíte odběry, protože já myslím, že v tuhle chvíli, kdy to sledujete, tak už máme 10 000, takže mimochodem gratuluju. Ne, já si myslím, že ne. Takže házíte odběry dál určitě, protože 10 000 to je super schůdek, ale není to tak dobrý jako 20 000. Není to tak dobrý jako 20 000, co si budu nalhávat. Ale samozřejmě ne, je to jako takhle zprostředkovaně, takhle jako do budoucnosti vlastně vám hrozně moc děkujem. Pište komentáře, fakt komentáře, to si myslím, že je úplně jako to nejzajímavější, protože jako lajky jsou skvělý a určitě dávajte lajky. Dávajte zvonečky, to je jasný, ale komentáře, já si to čtu před spaním, odpovídám na to. A vždycky jsem naštvaný, když na to odpoví Jirka dřív než já, tak aspoň dávám srdíčka Jirko. A takovýhle věci. Nebo možná Petr odpovídá, já nevím, ale většinu srdíček vám dávám já, abyste viděli, protože já vás mám rád. A... Ale protože takhle se dneska měří kvalita člověka, kdo má srdíčko, ten komentáře, koho to zajímá, srdíčka, vole, to je to, oč tu běží, pánové. Dobrá, tak jo, tak fajn, tak si mějte hezky a za týden zase nějak tak, případně každý den vlastně. Kdekoliv. Kdekoliv nás sledujte, mějte se rádi a tak, pane srdíčko se loučí. Ahoj. Mějte se hezky, ahoj. Tak jsme to zase natočili. Ty vole, to zase dokázali. No, nakonec jsme to nějak dobře postíhali. A teď se to nenahrálo.